Nová hra. Vytvořením nové uložení se přepíše kontrolní bod, kdo by to byl čekal. Normální nebo šílená? Rozhodně normální, protože ta hra mě bude srát už tak jako už sama o sobě, takže... Chci si zahrát takovou hru, čede. Do píči, můžu dostat nějaký tutoriál, jak to mám jako třeba, jak to mám sundat? Ty vole, co mám dělat? Točit myší? Dělám to správně? Toč myší, kurva! To je slabý kokot. To je slabý kokot, kámo. Já se snažím točit myší. Ty vole, tohle z toho mi nějak nesedne. Tři? No, počka. Aha, tam jsou čísla nahoře. Musíte koukat, co tam proběh, co tam proběh. No, nahoru, dolů, dělej, sundej to tepe. Easy. To si nepamatuju, že to bylo tak jednoduchý se dostat z téhle pasti ve filmech. Tak, o je, ten motion blur, tak ten je výborný. Ten si užiju. Uteč z umývárny. Třeba nějaký číslo, když se to složí dobře, ne? 4. Počka, můžeme prozkoumat? Můžeme to zavřít, ale jedničkou, tyhle, to je nejlepší defaultní ovládání, jaký jsem kdy viděl. Tak, skládačko, ne asi ty vole. Jigsaw, jasná skládačka, čili, tak se tomu říká. Jo, oni budou ještě i takhle v tom zrcadle, chápu. 4, 3, 1, ok. Vlož kombinaci. Kombinace je... Kurva, jak se to... What? Jak se to otáčí? Jo, to je na myši, akorát, že... Ty vole, to je kokocký ovládání. Moment, 4. Počká, si otřebu, jo. 4. 3. 1. What? 4, 3, 7. To nebyla jednička, to byla sedmička. Aha, ok. Nice. V tom případě není problém. No, nevypadá to zase tak zle ta hra. Nevím, jestli to běží vůbec na plynulých 60 fps, ale nevypadá to zase tak hrozně. Pane Kupčo, díky za novýho saba, vítej tady, děkuji za podporu večerních streamů a užívej so. Oto Samotář, díky taktéž za novýho, vítej tady, děkuji moc, vítej u hororového šílenství. Frigu, díky taktéž za novýho, Arastíku, díky za čtvrtý, dobrý skurnej, mám otázku, nejde mi s tým, zkoušel jsem asi úplně všechno, nevíš náhodou co s tím, to je mega obecná otázka. Když ti nejde s tým, tak ho přeinstaluj, nebo spust správce úloh a
Vypni ho tam, jestli tam náhodou neběží zaseklej v nějakém procesu. No počka. Někdo tady má trable? Ne, vej jsem byl teďko já. Tyvo, já nechci pomáhat dalším lidem, kurva. Hej, každý sám za sebe. Do píči. Detective Dabby must first find the object in the toilet to unlock the bell. As for the toilet, I've gathered refuse from the obsessions of drug addicts. Ooh! Detective, dig through others' discarded trash as you forced others to dig through yours. Já jsem rozhodně nikoho nenutil se hrabat v heroinových jehlách, ty čuráku, jeden plešataj. I suggest you hurry. Bomby jsou pěkně trapný. Dobře, tak jo. Který hajzlík? Ne, tomhle tom to není. Jsi v pasti. Najdi v záchodě pojistku dřív, než omdlíš bolestí. Pak vlož pojistku do pojistkové skříně k napájení dveří. Stiskni zelený tlačítko a otevři. Easy! Ta fa... OK, dobře. Mami! Nice! Ty vole, to, jak se mu tam stihlo, kurva, ty vole, to, zapíchat tolik jehel. Dobře, moment, pojistková skříň. Kde je, kurva, pojistková skříň? Elektřina je tvůj přítel, no to určitě. Pokud máš pojistku, můžeš ji použít k aktivaci rozvaděče, zapnutím rozvaděče, spustíš přívod energie ke dveřím, k rozsvícení světla, nebo vytvoříš smrtelnou pas pro nepřátele, to zní dobře. Jakmile se zapne elektřina, dávej si pozor na louže poblíž. V pohodě. Kámo, ještě mi zbývalo 53 sekund. Kdo je tady master? Jigsaw vůbec neví. Ty vole, Jigsaw se jako fakt nechytá zatím. Hold, když má někdo 800 IQ, ne? Doufám, že mi otevře ten kokot, ale... Když si mi neotevře... Hej, bráško. Jo, oni jsou tady dveře. A to v tom případě easy. Nice, bosí nohy, nemáš boty. Ty vole, to jsem jak McClane? To jsem jak McClane ve své smrtonostný pasti. Logene, díky za 12, děkuju moc. Přeju příjemný skurvený večer, děkuji, já tobě taky, děkuju. Gino, díky za třetí měsíc tier 2 sabu, děkuju moc. A osmaš řízek, osmej, dobrý skurvený, doufám, že ty prachy chytře využiješ, třeba Radovanovi na kartáček. Radovan má vlastní kartáček, nevím, proč by si kurva kupoval můj. Nebo půjčoval spíš můj. Dobře. Dobře, dobře, můžeme se poranit, aha. Opatrně. Opatrně. Dobrý, žádný střepy tady nejsou. Počkám, počkám, chci jít tudy má nebo? Detektiv ETP. Co to kurva, tady už nikdo není, jo? Tady tady byl on, ne? Tej debil, to mi zdrhnul tak rychle, to na mě mohl počkat tady na týhle stý ty... A ty kokot. Dobré, v pohodě. V pohodě. Žádný píchy píchy, řízi říz. Nech rozsvíceno. Ho. Stiskni čtverku k rozsvícení. V tuto chvíli máš zapalovač, můžeš najít i jináčí světelný zdroje. Každý z nich je jedinečný. Zapalovač není bezpečný, protože... Co kdyby tady Jigsaw, vole, tady nechal něco, co by šlo easy peasy zapálit. Kurva, tady je hovno vidět. Bonka S! Něco je ve skříni, či ne? Co je ve skříni? Stříkačka se zdravím, nice. Stiskni trojku a drž. K použití stříkačky, to obnoví tvou energii. Čím déle držíš trojku, tím víc se vyléčíš. Tyto, to je OP jak svině. Čím hlouběji jídáš, tím líp se léčíš. Slyším mouchy. Tady někde bude nějaký schnilý maso, vole. Co to kurva? Aha, tady je mrtvola. To je ten samej? To nemůže být ten samej, vole.
Někdo chce klíček? OK. Asi tady nebudou zrovna kamarádský figury. To je slabý kokotlo. Dobré, no. Oni po mně půjdou, protože já mám klíček a to se jim moc nelíbí. Drobný Radovanovi na Grinch New Multiplu D. Agrlov. Jo, dole to, díky za 50. Maký drobný Radovanovi na Multiplu. Radovan neřídí Multiplu, všichni to víme, čere. Kolo, sorry, no. Zavřeme za sebou dveře, ať nemáme unikovou cestu. Ty vole, kde Jigsaw vždycky schání takový gigantický budovy, které jsou kompletně... Jigsaw je bohatý jak Babiš, takže si ty budovy rovnou kupuje. A tak to. Ahoj Vojtěchu, včera si nebyl zrovna nejmilejší ke konci streamu. No, já jsem vás varoval, vole, to je protože hraješ tyhle, to je úplně easy, protože hraješ Getting Over It. Našel jsem Suffering na torrentu a na úlož to, má to asi jenom 1,5 giga, nejsem si jistý, jestli to je to demo nebo plná hra. A co já s tím jako kurva, já to mám legálně koupený přes GOG, tam to normálně. Oceníš svůj život, dokážeš si vážit svýho života. Jigsaw je sympaťák. Jako spousta lidí říká, že Jigsaw je super a chce jenom lidi učit, jak si cenit života, ale podle mě to je skurvený pokrytec. Ty pravidla jsou vždycky, ne vždycky stejný pro všechny lidi. Co to do piči? Proč kurva? Tady na mě útočí, ve. Kdo si v to v prasečí masce? To nemusí být nutně Jigsaw, v těch prasečích maskách toho bylo hodně. Hodně lidí. Operační sál, nice. Titulky jsou malý, já vím. Ale s tím nic neudělám, sorry. Co to tady je? Whitehurst. Whitehurstovo oznámení z roku 1885. Lore. Resident Sleeper. Ohodnoť 1 z 10, jak by si přežil v jeho pastích. Nějaký míň cringe komentář? Nebyl by? Kalhoty zabiják Dirtu, díky za 8. měsíc, děkuji moc. Což je to Pigman z Hotline Miami? Ty vole. To je nějaká ženská, tak tu chci zachránit, ale nebude to zadarmo, paní. Nějaký časový limit teďko? Už je to spuštěný? Určitě ještě ne. A já dám tu hru jenom trošku jít na hlas ještě. Tak. Rozmazaný obraz na 1080. Tomu se říká motion blur. Poděkuj konzolím. Co to kurva? Sorry buddy, this is part of my game. Nothing personal. I'd grab something quick though if I was you. Do hajzlu. Vem si to. Dobrý, máme trubku. Schválně, jak umíš bojovat, brachu. Bojové postavení. Co to do píči? Drž shift k bojovému postoji s pěstmi nebo zbraní. Stiskni jedničku pro lehký útok, trojku pro tvrdý. Proč jsou ty vole souboje? Na číslech, kurva, kdo to do prdele designoval? Pomocí dvojky blokuj, no tak to je geniální. Pomocí nalezených věcí, jako jsou zbraně. Proč to nejde posunout? A, už. Se ti zvýší šance na přežití, zbraň zahodíš 5. Got it. Tak. Tak pojď ty píčo. The fuck? Proč to nefunguje? Takhle se bráním. Jak mu mám dát přes držku? Aha. To je slabý kokot.
Cody if I brought him here. My game is over. Kámo, tady umřelo, ty vole, hej, hraju to 10 minut a už tady umřelo víc lidí, ty píčo, než v některých dílech filmu. Takový bait, kámo. Skladačková poznámka. Většina z vás se zajímá, jak uniknout z toho místa. Odpověď je jednoduchá. Najděte detektiva Tapa. To je zmrt zasranej. On je posílá všechny proti mně. Schoval jsem klíč v jeho těle. Tak to je fakt super. Díky Jigsaw, fakt cením. Ten klíč je vaše jediná cesta ven, dělejte, co musíte, abyste přežili. No, tak to je super, no. Proč ne? Proč ne? Víš, že jde mlátit na myši? No, když jsem to letisko dělal. Dveře odemknout? To potřebujeme klíč. Tady je to komplet, uzavřený, a tady taky. The fuck? Klíček, nice. Jdeme dovnitř. Wow, wow, wow. Zase ty zasraný střepy, vole. Brokovnice na dveřích. Skladačka na straži v blázinci. No jasně, že to musí být blázinec. Pasti na dveře. Jakmile se spustí mechanismus, rychle stiskni příslušnou klávesu. Quick time eventy. To je vrchol gameplay. Pokud stisneš spatnou, nebo to nestíneš čas, brokovnice tě zastřelí. Ok, v pohodě, beru to na vědomí. What? Tak to bylo easy. Ty vole. Já mám fakt podrážděný krk, kurva. Vypáčení zámku. Některý zamčený dveře lze vypáčit různými předměty, který najdeš. Třeba trubkou? Ne, hřebíkem. Mhm. A je tady někde hřebík? Kde tu určitě bude obvazy. Léčivý předměty, který Tap sebere, se aplikují automaticky. Aha, takže injekce do inventáře. Obvazy okamžitě beru. Nice. Nemáš si do krku strkat péra? No jo, no, ale život je život. $20 je $20, baby. Neříkej, že bys to neudělala. Překouřila bys si za pětku, ne, že ne? Tak rally, co to hraješ za hru? A Call of Duty Infinite Warfare DLC. Zblázím si. Co asi? Ty vole. Dneska to bude pěkně prokašlaný stream, ty vole. Já už kašlu jak John Kramer, ty píčo. Tap je, počkat, co to píše? Tap je klíč k vašemu přežití. No jasný. To je Outlast 3? Ne, protože tady se můžeš bránit, to by v Outlastu nikdy nefungovalo. Bráško, sleduješ vůbec ty hry? Co si myslíš o novým Star Wars? Já myslím, že hraješ GTA 5? Včera dejte tam sap only, dneska je tady fuck raket, sorry. Ty vole, já mám kašel z toho kurva, kolik debilních otázek je včeru, sorry, si nemůžu pomoct. Zase jsi nedával pozor a byl si postřelen. No to jsem rozhodně nebyl. Vylečil jsem tvoje zranění, takže budeš žít, ale během operace jsem využil příležitosti a ukryl jsem v tvém těle klíč. Jo, to je pravda, ono na konci první, jak končí to první solo pro toho Tapa? Tam ten jeho azijskej, vole, ten jeho azijskej sidekick, ten jeho, vole, Fiesel, jako kolega, parťák, tak toho tam rozmrdají ty brokovnice z vrchu, si pamatuju. Ale Tap, ty vole, ten tam, jak, já nevím, jak on tam skončí. On mu tam možná rozřízne ten krk, ne? A on si drží pak ten krk. Nebo ne? Ty vole, já teď nevím. Já myslím, že jo. On mu rozřízne ten krk, ne? Já si nejsem jistý, ty vole. Pro tebe je klíč nepodstatný, ale ne pro ostatní, co jsou tady. Jak to, že je pro mě nepodstatný? Když ostatní s ním můžou utýct, proč ne já, vole? Bych udělal operaci sám na sobě. Easy.
Pochybuju o tom, že někdo z nich má potřebnou chirurgickou zkušenost, aby z tebe vyndal klíč a nezabil tě. Já myslím, že vole... Já spíš bych řekl, že nikdo nemá vole nástroje v tomhle skurveném místě, aby to dostal z kohokoliv, tyhle, bez toho, aby ho nezabil. Co tady je? Šetřovatelský vozík. Ah, hřebík, nice. Hřebík je přesně to, co potřebujeme na otevření dveří. Kámo, tady je ty vole tolik nápověd. Tato hra je komplexnější než ty vole RPGčka od BioWare. Postřelí ho do hrudníku a chcípne? Jako to je konec filmu? Protože tady žije, takže jako jasně, není to oficiální kanon, tady je ta hra pravděpodobně. Některý dveře lze otevřít blablabla rozluštěným hádanek. A je to tady. K vyřešení hádanky otáčej každý kousek tak, aby se shodoval se symbolem podél vnitřní strany kruhu. Easy. Jakmile se všechny symboly shodují, dveře se odemknou. No. Co to je za sračku? A je. Počká. Jo, chápu, co se musí shodovat. Ty vole, tohle to bude prdel. No, tak tady to musí být jedině takhle. Ojojoj, tak, musí to být symbol, který je na všech teda, takže asi tady les ten. Oh yeah, tohle bude skvělý. The fuck? Tomuhle nerozumím, čere, jak to má být? Jak to má být pospojovaný? Jakoby, musí být udělaný kruh? Musí být udělaný kruh jako s... musí být udělaný kruh, nebo se musí shodovat vždycky ty, který jsou úplně na kraji. Dneska jsem byl na Star Wars v kin a můžu říct, za mý dobrý film. Musí jít prostě stejný symboly k sobě. A? Aha, tak to je takhle jednoduchý. Jo, dobrý, ok, jak to potom, jo. Já myslím, že to musí jakoby sedět, no to je jedno. Že to musí být jako jeden symbol do kruhu, ale oni to můžou být jakýkoliv, jenom musí prostě se spojit. Jo, dobrý, chápu. Tak to by nemělo být těžký, easy peasy. Jo! Suchin CZ rodil 666 korun, děkuju moc pane za takovou pekelnou částku, dneska jsem byl na Stavrovskyně a můžu říct, že za mě dobrý film. Jo, bylo to dobrý, já jdu zítra po druhý ještě do kina, takže uvidím na druhý zhlédnutí, jak se mi to bude pozdávat, takže tak. Děkuju moc pane za takovou pekelnou částku a vítej u SO, děkuju moc za 3.6. Včera už jsem vám říkal, že celý prosinec je sleva 20% na nový subs. Já tuhle hru vůbec nepochopila. Tady je ten cápek taky ne, protože je kurva mrtvý. Magnetová páska, magnetofonová teda. A je, lore. No to nebylo zase tak dlouhý. Furt lepší než pásky v Dead Islandu, řekl bych. Napít se, ne. Když se napiju, jak to asi obnovuje životy, že jo. Nebyla k tomu nápověda, takže jak to mám vědět? Stránka z deníku dítěte. Jmenu se Rose, 8. Máma říká, že mám dětskou obrnu. To není dobrý. Obrna je špatná, jsem na tom hůř než stejda Jack. Papá Jack? On ještě může chodit, ale vypadá jak opilej. Tak jsem teď v tom stroji, který za mě dýchá a říkají mu železná plíce. Ušetřovatelka říká, že bude zapisovat všechno, co říkám, takže se díky mému deníku nezapomene, kdo jsem. Je to moje jediná kamarádka. Feels bad man. A... Takhle to dýchání nemělo úplně fungovat, řekl bych. To je tak, když tam cpe někdo, kdo prostě na to nemá ty rozměry, vole. Wow.
Co to toto? Jak nám to tu teče? Někdo na hajzlu? Ne. Už mě přestalo to kašlání, doufám, že to vydrží. Pane Hbiťák, děkuju moc za novýho suba. Vítej tady. V sub only módu, kde je jenom ta nejvíc vybraná společnost. Sprav to, ten rozbitej hajzl. Morej jsem snad nějaký zasranej opravář, já se odsud snažím dostat. Ne tady spravovat haj... Piče, málem jsem zapomněl, že tady jsou tyhle ty vypíčený dvěte. Klíč k přežití leží uvnitř. Tak tam jdem? Super no. Ale spíš by mě zajímalo, kde leží klíč ke klíči, který k... Třebuju klíč k tomu, abych otevřel tyhle dveře, za kterýma je další klíč, hej? Je to velký dilema. Kupná smetánka. Jasně, že jo. Já mám pojistku? Ne, nemám. Tady nějaká bude určitě. Nezájem. Nezájem. To vypadá, kdyby to tady šlo rozbít, jo. Yeah. Počkej, a takhle se mi nerozbíjí durabilita? Takže když tou tyčí praštím člověka, tak se mi rozbíjí, ale když s tou tyčí rozjebu zeď, tak ta tyče je úplně v nejlepší kondici? Zajímavý. Prvně potřebuješ nákres toho klíče. Ty vole, já hlavně potřebuju tu pojistku dovnitř. Oh yes, tam to vypadá jako nějaká funny místnost. Počká, co to kurva? To kolik je tam lidí? Budeme dělat pitvu? To zní dobře. Eternusy, děkuji moc za nový otýž právě sama. Vítej zpátky na streamu, děkuji moc. Zachraň ženu z operačního sálu. Čere, jdu na to. Mám skalpel. OK, který tělo si vybereme? Super no, tak to je fakt nápověda jak čurák. Čere, který tělo si vezmeme? Jak to do prdele, tady není žádná nápověda k tomu, který by mělo být správný. Počka, jmenovky tu jsou. Jim Omen. Marvin Johnson. Tom Robinson. A Arnie Faulkner. Čere, který ho zabijeme? Teda, oni jsou všichni mrtví určitě. Hleda, že by na ně použil takový ten trik, jako použil ve filmu. Na toho přítele tý Amandy, který byl furt přivědomý, akorát byl paralyzovaný. Nějaká nápověda v telce? Ne. Co je tady ještě? Co to kurva je? OK, chápu. Co ta krev na podlaze? Počká. Hej, a Faulkner. Tady je přímo ten klíč, ty vole, zobrazený. Čere, tahle ta hra je pro úplný debily. Jako ono je pravda, že ty pasti, některý v těch filmech, jsou easy. Jenom prostě ty lidi, co tam jsou v těch pastech, jsou neskuteční koňomrdi. Co, on dal ještě i drát do toho? To je dobytek. Feťačka. Fuj. To je Amanda. Ne, to by... To je blbost, vole, jestli je tady to mezi prvním a druhým dílem. V prvním díle prošla tou zkouškou a ve druhém už pracovala s ním, akorát, že on jí hodil do té pasti, že jo? Spolu s těma ostatníma, ale ona celou dobu byla na straně Jigsawa, že jo? I když jí ten cápek hodil do té díry, kde byly samý jehly někční.
Některé dveře můžeš zablokovat stisknutím trojky, to většině nepřátel zabrání je otevřít. Ha, jsou kokoti, haha. Tak. Tohle je syn Tepa z filmu, ne ten z filmu. A proč by trestal jeho syna, ty vole? A jeho syn je taky detektiv? To mi si říct, že otec a syn jsou oba dva detektivové? Nějaký magor. Excuse me, what? Dobré, no. To to není kanon? No jasně, že ne, tak jako tohle to je mezi tím, že jo, kdy je tady plot twist. Kladina. Některé průchody bláznice jsou více nebezpečné než ostatní. Abych řekl, že celý tady to je kurva nebezpečný. Použij myš pro přejití na druhou stranu a myš k balancování. Díky. Wow! Hej, to je citlivý jak prase. To je taková ta hra stejska za stopáď, jo? Jo, ale už se neprodává, no. Bohužel. Počkám, mám ten klíč už? Pardon, čere, ale hold, jako... Buď prostě kašlání, anebo žádný stream, no. Co se dá dělat? Cut me up! Já už mám ten klíč vlastně. Dobrý, no. Tak si ještě počkej. Hlavně, že jsem se smál tam tomu, no ty vole, protože to bylo předtím, než... On měl taky vysokou citlivost, myši, proto tam zalítnul, ve. Počkej, duhaj zvládu špatně, já jsem kokot, já jdu... Čere? What? Ne, nejdu špatně, tady tudy má. Jsem se trošku ztratil, teď. Pojď na mě, bro. Pojď mi, pojď. A touchdown! Je dole, baby. Tak, OK. Easy. Easy. Dobrý, tak, to jsme měli. Všude zavřeno. Co to bylo? Dokážeš jí zachránit, detektive Tepe? Tvoje, kde schrání tolik těch televizí, kurva? Podle mě by ušetřil, kdyby to prostě napsal na jednu televizi. On je jak Joker, ve. S těma, no možná spíš jak hádankář, když vidím ty otazníky. A tu zelenou barvu. Tady někdo vykradl Batmana. Freedom! Is an illusion! Hezký, dobře to měl načasovaný. Tak, pane Mrazulík, díky za těch 15 měsíců, děkuji moc. Asi má slušný budget, no právě, že tyhle Jigsaw v těch filmech, jako v těch dalších hlavně potom. Třeba ten první díl, ještě jako docela OK, jo. Ten první díl ještě docela chápu, že to je něco, co by zvládnu zatáhnout z kapsy. Ale od toho druhého dílu dál, už tam jsou prostě takový obrovský budovy a komplikovaná mašinérie, že jako fakt ty vole nepobíráš, kde jako kurva na to bere ty love. Jo, já vlastně jsem vylečený, takže pohoda. Okej, čere, můžete pustit plebs, určitě už teďko budou v pohodě, já jim věřím. Zahrajeme si s nima takovou hru, jestli si vážejí volného chatu. Některý lidi si prostě nevážejí volného chatu. Ale ne ty. Ne ty, Amando. A to je... Elektřina. To je v pohodě, my jsme kamarádi, můj děda byl elektrikář. Měl takovou helmu na to. Hřebík. Nic nenalezeno. A je to tady. Kurva, jsem to dojebal teď. Ne!
Kolik už mám těch stříkaček, ty vole, 3 mám. S tím jsem nepotřeboval se teda jako nějak léčit, takže uvidíme. Rozvodná skříň, odemknout. A to potřebujeme speciální. Ty jsi blbej, až z tebe chčiju krev. A zatím tady ještě ani nebyl žádný pořádný logický pucl, ale dobře. Jak myslíš? Počkej, je tady někde... Můžu tady někudy jít? Tady lec nic nebylo. Hřebík mám, ale... Tady se neprorvu, ale jaký ne. To na tohle potřebuji něco jináčího na otevření. Akorát, že tady to je tmavý jak prase, to nevidím. Počká, není tam něco vzadu? Ne, tady nic není, ty vole. Počká, tady jsou dveře ještě. Ha, jsem kokot. A vlastně mám já ten amazon zapalovač, ty vole, se kterým je aspoň trošku vidět. Tak. Co je tu ještě pěklýho? To celý obejdeme, tak to už sem nikdy nemusíme. 1-0, Jigsawe, 1-0. Bububuže, co to tu máme? Skládačková schránka, kdo jsem? A kam v životě směřuji? Vyser se na tu sračku, Jakube, ale vy jste si ji vybrali, víš? Takhle to funguje, jakože, hele, já ti to řeknu, tady je 3700 lidí, se dívají na tu turu a užívají docela, hej, protože jinak by tady nebyli. Pak seš tady ty jeden, který řekne, tuhle turu úplně nechci, tak úplně nefunguje demokracie, víš, Jakube. To není jako, když přijdeš za mamkou a ti všechno dovolí. Neúplná lékařská zpráva. Z 98. Koho to zajímá z 98. 98. to není moc starý, to jsem ještě byl jinak. To už jsem byl, vole, na světě, takže... Máme čerstvou trubku, což je nice. Co to tady je? Berle? Tady jsou berle, kámo? Já můžu mlátit lidi berlema? 10 z 10. Co ještě jen z druhé strany, nice. Co tady bylo za dramatický slow motion? Moje oblíbená část. Má tahle hra je multiplayer. Jo, ale to je perfektní hra, úplně cítím ten potenciál toho multiplayeru. Márnice. Do tý bych šel. Tohle to asi seskočím, řekl bych. Dokončíš základku XD. Hotovo, teď ty. Teďko potřebujeme. A nevím, jestli nechce skákat úplně dolů, ty vole. Poda. Ty vole, ale že jsem cpe těch brokovnicí. Obvazy nepotřebuju. Není nic, kurva, proč jsem sem vůbec lezl, ty vole, jenom abych se nechal možná střelit brokou. Ty, umíš mluvit bez ironie, když odpovídáš na komentáře? Jo? Když nejsou úplně retardovaný, tak samozřejmě. Ty vole, kde vzal tolik brokovnic? Ty vole, tohle je Amerika, čere, takže jako v pohodě, jo? Já jako brokovnice zrovna, to bych řekl, že byla ta levnější část toho nákupního seznamu. Co je to? Jo, há, dobrý, to cvaká ten jeho zapalovač. Tohle má být hororová hra, ale tak jako son, není úplně horor, to je spíš jako torče porno, to jsem říkal už několikrát. Ale víš co, jako ono... Ono jakoby hranice toho, co je horor a co není, se furt posouvají pro lidi, kteří jako nechápou úplně definici toho hororu, co berou horor jenom věci, u kterých se bojí. Protože jako já chápu, jsi velký kluk a přijdeš a chlapče, byl jsem na nový hororovce a vůbec jsem se nebál, mami.
Věřila bys tomu? No jo, Jeničku, jsi fakt dobrý kluk. Já vím, mami, já mi přijde, že už prostě žádný hororový filmy nejsou, páč se už žádných nebojím. Haha. Protože to je definice hororu, čili, okej? Okay? To je na Wikipedii. Tak. Tyve, tady je tma jak svině. Štěstí, že máme neomezený zapalovač. To je zipáckej, čili, to je... Víte, co má tep? Má takovýhle. Takovýhle zipáckej, baby. Ten prostě vydrží, baby. Ten jako... Zkoušel jsem ho. Ten tam byl. Ten plamen normálně nešel prostě udusit. Co je tady? Temnota taktéž osvětluje. Aha. Takže ne všude bychom měli chodit se zapalovačem. Tadyhle je zabalený mimozemšťan v celofánu. OK, tak jo, jdeme semhle. Jdeme na další hru. K čemu máš zipák, když údajně nekouříš? Cože? Zipák nepotřebuješ jenom na cigarety. Dveře se stříkačkou, s tomahavkem a se sekáčkem. Nebo tohle je nůž? Ne, to je stříkačka. Stříkačka, tomahavk, sekáček. Nápověda? Já jsem ho neposlouchal, ale určitě říkal něco zajímavého. Zapalovač je dobrý, když si s tím zahřejváte lžíci s pikem. O ne. Pistole tam je. Tady je to samá bomba. Hej, pistole! Spojovací konek. Do píči. Doufám, že to zabilo toho debila, který šel, ty vole, který šel po mně. Se možná otevřela nějaká cesta. To no jako nebouchlo to zase tak dobře. Márnica, hezký. Tu tady les toho je, tady ještě hromada dalších symbolů i z druhé strany. Jo, jsme už byli, počkat, co? No, já to přelezl na tu samou stranu, že jo, čili? Ty kokot, ty vole, on se otočí v té díře, nebo jako co udělal, že jsem šel na tu samou stranu? Ředidlo. Čpavek. Ty vole, to jsou dobrý kombinace tady. Pálka, bude lepší baseballka nebo tyč? Si nechám baseballku. Sice není tak tvrdá, ale určitě to bude fungovat skvěle. No jo, ale co já s tadyhle s těma ingrediencema, vole, mám uvařit dort? Do vězení? Čum teď co udělá, ty vole? On se prostě otočí. OK, kde je ta cesta, hoší? Tady je tma jak v Silent Hillu, který rozhodně nebudeme hrát na hororovém šílenství. Nejlepší moment nových Star Wars. Když Phasma řekla Finovi,
že jsi jenom chyba v systému a já na celý kino zařval, protože jsi černý. Jsi komediální genius, určitě ti lidi milujou v tom kině. Říkali si, kámo, ten cápek řve během promítání filmu. Není to hrdina? To je určitě jeden z těch cápků, který prostě třeba musí protáčet pneumatiky, když odjíždějí okolo obchoďáku. Prostě wow. Za takovýho muže bych se jednou chtěla provdat. Ty vole, já nevím kam bych... ono to tady jde projít. Teď mluvíš jak detail? Jak konkrétně? Ve verších? Obvazy, to se mi líbí. Ona je tam venku zima a... Ne, to je jenom neškodná meluzína. Ta hra má asi 6 hodin, takže to dneska dohraju. No to ani píču. To roztáhnu aspoň tak na 3 streamy. Jako jak mám jinak ty vole zarobit? Si myslíte, že tady ty vole vezmu jednu hru a okamžitě ji dohraju za jeden stream? Ne, čede. Hezky jako na YouTube. 15-minutový party a jede se. Co je to tady? Co tady je ta berle? Tady nikdo není. Černok s pálkou, tak pojď bráško! Když se ode mě dál? No tak se ukáž. Já potřebuji tady tímhle směrem dost možná. Dobrý, v pohodě. Čede! V klidu, necháme ho žít. Není ozbrojený. On měl skalpel u sebe, on mě chtěl podřezat ze zadu. Ta svině zrádná. Tak, teďka potřebuji zpátky tam, jak byly ty pojistky, a já vůbec nevím, kde to bylo. Ah, super. V klidu je jenom omráčený. Co to? Kurva, máme problém, čede. Máme problém. OK, jak to musíme vyjíst? Excuse me. Jo, chápu. A potřebujeme kam? Jo, aby se napojili všechny, jo, jasný, chápu. $800 IQ. To jsou hádanky pro děti. Co se odevřelo? Já teď nevím, jako já nevím, který dveře se odevřely. Jo, jasný, tady je tlačítko. Dobrý, zatím to jde. Zatím to jde. Nemusím tady dělat 10 milionů střihů za jednu epizodu jako Melichar. Protože nemám hold, prostě mozek změklej absintem, no. Další hřebík. Ne, díky. Už byl nějaký rypec? Jo, zalítnul jsem do díry, no. Zalítnul jsem do díry a nabodnul jsem se. Dvakrát. Nebo jenom jednou, já teď nevím. Ale brokovnice mě ještě nesejmula. A ještě na začátku ta medvědí past mě dojebala. Pane Rob Boy Games, děkuju moc za novýho suba, vítej tady, děkuju za podporu. Včera dneska je tady fakt hodně nových subů, co mi líbí, děkuju. XL3X, díky moc za novýho Twitch Prime suba. A Jerky Down, díky za 9. měsíc, už je to konečně na světě. Proč? Včera proč?
Proč pokaždý, když někdo má těch 9 měsíců, tak tam musí tohle to zandat? Proč to děláte? Proč to děláte? Mě zabijíte, vole, tímhle, OK? Každopádně, Troja, díky za třetí měsíc, kurva už 3 měsíce, tic půl prachy, přesně tak, děkuju. Humpace, díky za novýho suba, vítej tady, děkuju moc. Robboy Games, díky za... Cirpátu, co jsem četl, co ne? Každopádně děkuju. Matariha.cz, díky moc za novýho taktéž, vítej tady a děkuju za podporu. Roboprok, díky za sedmý, chtěl jsem počkat na čtvrtý den, ale na horory jsem se těšil a ty si to zasloužíš, děkuji. Já děkuju moc, pane. A vítej zpátky sedmý. Kapitán A, Captain Elephant, díky za šestý měsíc. Děkuji za půl roku. Tož. Mrtvola. To jak se jako zabil, to prostě zalítnul. Zalítnul jen tak pod skříně, jo? Zajímavý. Tyhle on holejma rukama právě vyrazil dveře, které byly přibitý třema prknama. Ty píčo, tak na něj nejdu, sorry, ale trošku overpowered cápek. Někdy zastavení nepřátel, zablokování dveří nestačí. Přesun nějaký těžký předmět před dveře s tisknutím jedničkou, když stojíš blízko. No a to přesunu klidně. Tak. Nice. Dobře. Ten už se sem nedostane, tohle to nemá šanci odevřít kokot jeden. A já půjdu v pohodě tudy, má. Do píči, možná ne, tak v pohodě. Cartman daroval saba Kateřině. Tyhle Cartmane, jako, hele, naposledy, co jsem s Kateřinou mluvil, tak říkala, že její ideální chlap jí musí dát saba a musí umět řídit auto. A ideálně... Ideálně samozřejmě, kdyby jako ještě show stal jak ten, jak se jmenuje, Manuel Ferrarara, něco. Takže pokud splňuješ tyhle ty požadavky, neváhal bych. Dobře, já ji zkusím zachránit, určitě to vyjde. Co to slyším tady? Okej. Máme minutu na to, aby jsme odsud potom odešli, protože tady je to zase samá bomba. Ah, kurva. Dobře, zámek, číselná kombinace. Máme pojistku. Heslo neznám, vole. Kde pak bych ho mohl zjistit? Tím, že prozkoumám všechny kartotéky možná. Do prdele, tady je taky bomba. Okej, pojistka tam je. A co s tím teďko? Počká, musíme sledovat kabel. Kabel vede. 579. Ha. Ez. Ty vole. Tak. Easy. Monka S. A můžu ji zachránit? On mě dovedl na to úplně samý místo?
A tak proč mě to nechal celý oběhnout? Můžu jít na kriplkáře? No, tak asi ne, no. To já nevím, proč na mě jako skákal prasečí hlava, když ty vole, bych sem stejně šel, protože jsem neměl klíč od žádné jináčí místnosti. To trošku nepromyslel. Co pak to tu máme? Výstřížek z novin. Nalezená přeživší skládačková oběť. Heleme se. Doposud nenechal skládačkový vrah nikoho naživu. No, nenechal. Jako, spíš oni se nenechali, oni nezabijí, že jo? To je ta debilní výmluva, kterou oni říkají, některý fanoušci taky. Ale skládačka nikdy nikoho nezabil. On jenom dal pasti a oni z nich nebyli schopni utíct. Kámo, vole, jo jasně, to by u soudu prošlo. Hele, to je v pohodě. Já jsem nezabil paní Kropáčkovou, já jsem jenom jí zamknul v jejím pokoji, OK, ve čtvrtém patře paneláku, a dal jsem jí tam bomby, které srovnaly celý to patro se zemí. Ale ona odtamtud mohla utíct? Jo? Jako možnost tam byla, paní soudkyně? Doposud nechal skládačkový vrah nikoho naživu. Amanda Youngová je tedy první a jediná přeživší oběť skládačkového vraha. Podrobnosti o Youngové se chystají, ale musí ještě učinit výpověď týkající se jejího chycení. Bomba. Zachránil mi život. Toto jsou slova Amandy Youngové, jediné přeživší osoby skládačkového vraha, vyřčené včera ráno. Při tiskové konferenci na schodech před radnicí. Před radnicí, jo? To je událost, jo. Policejní mluvčí Youngovou zarazil, aby neodhalila příliš mnoho z případů, ale nechal jí mluvit o tom, jak se cítila v té těžké chvíli. Tak to je fér. To teda nevím, co by jako do prdele mohla odhalit, když mluví o tom, vole, že jí chytnul, a jaká tragédie to byla, když měla medvědí past na ksichtě, to jako... Překvapivě v klidu, tyhle, na to, že... Žádný drogy, žádný řezání. Ha! Ty vole, ten jí nedá pokoj, vole. Proti jet je na shiftu, jet na spaceu. OK. Ha! Můžu s tím nějak počkat, já se musím dívat, kam to bude padat, co? Dnes to je těžký, ono se to jako...
Až úplně nejsem jistý, co po mně tady jako chce. Proč bych jí chtěl vůbec dávat ten jed? Červený doprava, modrý doleva. Jo, ok. Červená musí jít k ní, pravá musí jít k ní. A nebo obráceně, do píči. Okay, když tam teď mrdnu protijet, tak to půjde. Doleva, semle. Ke mně. Ha. Ale to musí jít k ní. To je smolík. Tak teďko to vyjde. Tak, klídeček. OK, já potřebuji jet pro sebe. Modrý musí jít ke mně, červený musí jít k ní, no. Kurva. A ne, dobrý. Dobrý. Tak, teď když tam dám jet, jak se to otočí? Dolů. Nahoru. Dolů. To by mohlo být. Nice. Teď když tam dám červenou, tak se to otočí. Dolů. Znova dolů. To dostane ona červenou. No jo, ale takhle je budu dávkovat do nekonečna, ty vole. Takhle můžu dávkovat do nekonečna, já to potřebuji nějak vyřešit, ty vole. A nebo se to má naplnit? Jo, ono se to naplňuje, už to vidím. OK. Když to neposeru, tak jsme doma. Dolů, tohle jste easy. A... tohle by mělo jaký být. What? Počkat, co? Co se stalo, čere? To musím udělat ještě jednou? Kurva, já si nepamatuju, co je co. Musím naplnit ještě jednou. Do píči! Proč se to zaseklo? Ne! Jo, teď je to těžší, koukám na to. Teď se mi to i zasekává.
Excelentní, fakt že jo. No. OK, dobře, ta první etapa je easy, ta druhá, ta už má víc slotů. Tam se tam sobou muset trošku promyslet. Musíš promýšlet ty protiléky, OK? Ty vole, kdyby aspoň tohle to šlo přeskočit. Pane Mečon, děkuju moc za novýho saba, vítej tady, děkuju za podporu večerních streamů. A Raymond Denton, díky taktéž za novýho. You freed yourself by taking a life. Now your only salvation is to put your trust in someone else. Fodě, stejně vkládá důvěru, vole, v inteligentního mladého člověka, takže... Dobrý, Amando, jdeme na to. Tak, jí musí teda protijet, takže první jde... OK, v klidu, hej, v klidu. První jde, chci říct, Ty, já mám pocit, že se to otáčí přesně, jak se tomu zrovna hodí, večere. Počkat, moment, mě nemá jít proti, jeď, mě má... Proč je červené? Čere. Čere, já si myslel, že červená je proti jeď. Modrá musí jít k němu, červená k ní, dobrý, už to chápu. Jenže já nevím, co je, vole. Tam máte napsaný shift a mezerník, ale není u toho barva, vole. OK, počka. Takže shift je červená a mezerník je modrá, či ne? Že jo? No jo. OK, pohodička. No nevidím tu šipku, co je dole teďko.
Ty vole, proč ta šípka jde? Kámo, kurva drát, tam není vidět ta šípka dole. Do piči! Kámo, ty koule si dělají, co chtějí, ty vole. Proč prostě nemůže tam dole být napsaný shift červená, mezerník, modrá? Proč tam musí napsat jet a protijet, když to je úplně... Tohle je moje oblíbená část hry. Vždycky se to převrátí, ale je pravda, tak to v tom případě by to mělo být easy. Tak jo, vždycky se to otočí, teď není možný, abych to prohrál. Tak, teď není možný, abych to prosral, protože se to vždycky otočí, takže... Mezerník je modrá, shift je červená, takže... To se otočí doprava, to se otočí doleva, to se otočí... Doleva, takže musí jít první jet, protože ten se otočí. Tak... Teda proti je, teďko, co? Musí jít červená, to se otočí. Takhle. Prostě červená, easy. Tak. Teďko se to otočí. Teďko rozhodně modrá. Modrá není protijet! Přestaň to mačkat, ty vole! Kámo. Já prostě nemůžu se já se nemůžu přenést přes to, že modrá není protijet, kámo. Modrá je pozitivní, léčivá barva. Easy. Easy. Teďka potřebujeme... Znova protijet. Tak a teď potřebujeme... Promiň, ale musím to napsat. Jestli ale kus kokota, vždyť je to úplně snadné. Víš, Steňku, sorry, ale nevěřím. Kurva. Peka potřebujeme. Teďka potřebujeme. Tak. Teď.
Ne, to je volovina, takže potřebujeme protijet. Okej. Okay. Teď. Pohodička. Nevím, no, jako přijde mi, že to mohli dát trošku těžší ty hádanky. A kurva, teďko to má ty dvě části už. Heh. Dobře. Takže teďko dvakrát protijet. Ne, blbost, teď tam nemůže jít dvakrát protijet, protože to bych to posral. Ne, počkat. Když tam dám modrou, tak to sjede semhle, tady se to obrátí a te- ne, takže teď musí jít znova protijet. Je, yeah, brother. Teď potřebuju tu červenou. Okej. Tak, a teď může jít jet. Teď. Tak jet. Okej. Teď se to ale otočí doleva, takže teďko... Teďko znova já jed. Easy! Teďko třem protijet rozhodně. A... Teďko jed. Pohodička. Teďko jeden protijet. Teď nemůže jít modrá, takže teďko půjde červená. A už tam skoro jsme. To je pravděpodobně jeden z nejjednodušších puclů, jaký jsem kdy hrál. Kurva, moment. Počkat, když tam teďko hodím jet, tak to si jede doleva. Tam to si jede doprava. Jo, tam to si jede doprava. No jo, teďka, ačka. Dolů, jo. Nejjednodušší hra vůbec. It's okay. You're okay. What did you do to me? What did you do? I'm not him. I'm not the one who... It's okay. I'm okay. I know. Look, we have to play by his rules. I saw him. I saw him. Who is he? What did you... That's all you care about? I just nearly died. We're all here because of you, detective. Oh, hell with this. Pohodička. Dal bych si ještě jeden takovejhle. Tests before. Right now, we have to be careful. Doors aren't what they seem. Crazy people. I have a feeling this entire asylum is trapped. Play by the rules, and we both might make it. He's watching. You already survived one trap by him. How can Clearly, you... I failed the test, though. That's why he brought me back here, and with a fucking cop, no less. Just be sure of this. Jigsaw's in control, not you, detective. Dobře. Tak. Hello, Amanda. Eyes open. Ears open. Jo, PPSK, díky moc za novýho saba. Vítej tady, děkuji za podporu večerních streamů, děkuji. Zdeněk hodil stovečku. Promiň, ale musím to napsat, ty si ale kus kokota, vždyť je to úplně snadný. No, dělej, už to mám.
Musíš být hysterka z deníku. Doman Drake za třetí, děkuji moc. A Matary HCZ, díky za darování saba. Kobra Bok, děkuji moc. Teda chci říct Kobra a Arbok. Děkuji za novýho. Vítej tady. Děkuji moc. Stříkačka další. Samá stříkačka. Hej! Kdo pak nám to tu chcí? Trapný. Wow, Amando, kurva, ty vole, ty jsi větší jumpscare. Ona mě vyfakovala? Počkej. Ty krávo, Amanda je nezničitelná, je to Terminátor, utíkejte. OK, už prčím. Zachraňte Jenningse Fostera. Ten zní jako skvělej chlap. To zachráníme v pohodě. Tomu se nic nestane, Amanda je taky ty vole už savenutá. A netrvalo to dlouho. Násada odkoštěte, dobrý, máme novou zbraň. Jo, funguje dobře. Teď bude lepší. To je gilotina, kivadlo. Se mi líbí, jak ty vole, tady je ten šíleně rychlej debilní střih. Úplně stejný jako v těch filmech. To je hezký, že to takhle udrželi. A když říkám hezký, tak tím samozřejmě myslím, že to stojí stejně za píču. Brokovnicový obojek. No to potřebuje klíček, bohužel, jinak nikam nevylezem. Další hřebíky, těch už máme maximum. Barel s kyselinou, no fuj. Ajajaj. Aui, aui. Právě díky tomu střihu to má ten feel. Ne, díky tomu střihu je to stejně otřesný jako ty filmy. Náboj do brokovnice, ty paráda. Tak to už jsme prakticky ty vole vyzbrojený. Nástrahy pro pitomce. Každý pohyb bez skládačkov je hříši, je nebezpečný. Pečlivě sleduj nástražné dráty. Aha. V brokovnici má zneškodnit dřív než vystřelí. Pokud máš potřebné předměty, můžeš tyto brokovnice použít. Proti nepřátelům, no jasně. Já tady můžu, jo, já můžu nastavit znova tady ten drát. Jako dobré, no. Já myslím, že tam ty dráty radši dát nebudu, protože bych se s ním se s nima odjebal já sám. Hmm.
Potřebujeme najít školníka, ok. Proč ne? Aha. Kolečko ventilů. Tak jdeme tudy, jdeme za školníkem, školník ví kde. Ashy Slashy, díky za novýho Twitch Prime Saba, vítej zpátky. Ty kdy bude nová, série Ash vs Evil Dead, až někde v březnu, ne? U kotle prasklo jedno těsnění, kvůli páře unikají okolo těsnění, Bruce málem přišel o ruku a doktor konstatoval, že ji asi budou amputovat. No. Ty vole, to prase. Temnota osvětluje, tak jdem zhasnout. Klíček. Další zasraný, ty vole, zasraný jehly. To tady je furt. To co to tady normálně, co to tady jede za soundtrack, ale. První klíč, pohodička. Jsme zpátky tady. Ale máme zavřeno. Co to kurva, ruka z figuríny? Že to je zbraň? A proč ne, že jo? Obojek. Tvůj obojek reaguje na určitý nepřátelé s obojkem. Hezký. Když se k jednomu z těch nepřátel přiblíží, začnou kontrolky na zadní straně tvýho obleku blikat. Čím blíž nepřítel je, tím rychleji blikaj, až následně obojek vybuchne. Jakmile se jednou aktivuje, měl by se zdržet co nejdál od nepřítele s obojkem. Pokud budeš daleko dostatečně dlouho, obojek nepřítele vybuchne a vypne ho. Píp píp! To se střelilo? Asi jo. To je slabý kokot. Ty vole, mě by zajímalo, jak se jako určuje, jestli jsem já od něj daleko, anebo on je daleko ode mě, protože má bouchnout jenom jeden ten obojek. A to jako jak kurva to pozná. Jestli on běží ode mě, nebo já běžím od něj, ty. Tak. O je, vypadá, a tohle to je moje oblíbená minihra. Tvoj bouchne, když jste k sobě blízko. Jo vlastně, jo, ono to je, on musí být blízko u mě. On musí být blízko u mě a já musím být daleko od něj. Takže já zdrhám, oni mě naháněj. Což funguje ještě jakožto bonus k tomu, že... Co to kurva je? Je.
Jo. Tak tohle nevím, jak složím. Tady bych čekal, že to normálně půjde. Ale leda píču. Tady tohle to tady nemusí, tady je... Ty vole. Jako takhle to je v pohodě, ale tady už nic to, tady už nic nenarvu. Takhle ho sem můžu dát. OK. Tak asi sem nevejde už žádný. Teď jsem to jako hledat, že počkat. Ne. Tadyhle funguje jenom tohle. Tohle velký sem nejde. A, OK. Nic nenalezeno. Kámo, já tady skládám tohle z toho takovou bezbožnou píčovinu a ona mi to řekne, že tam nic není. Jaký skurvený bait. Cením, vole, Jigsaw, fakt, vole. Příště se na ti na ty zasraný kolečka vyseru. Kde jsou moje cigára? Co bude lepší, tady je ta ruka od manekýny nebo násada od koštěte? Ruka bude určitě lepší. Ty pičo, paráda. Ne. Co tam je? Tam je zbraň? No to seru. To nebudu ty vole odevírat. Nebudu se tady srát s kolečkama, jenom kvůli tomu, že tam je zbraň, když stejně ty nemáci jdou dolů na dvě rány. Tak tam byl špagátek, jo. Já nemám zapalovač? A dobrý, ještě jo. Ježíš, tady je znova tenhle kokot. Sorry, nemáme zájem. Tak. Hňup zastřelený. Pohodička. Kde byl ten špagát, ty vole, ten první? Oni jsou fakt docela jako tenký, ty špagáty. Počká, moment, tohle to bylo jenom k tý bedně, tam už nejdu, na to seru. To je zbytečná ztráta času. Tady byl ten špagát, ne? Ne, tady ne. Chci si dát na hlavu kýbl a odpálit ten náhrdelník. Jo, jako jo, to by asi zabránilo ty vole výstřelu z brokovnice. Tak, tady to bylo. Ty vole, já nic nevidím, jo, tady to je. Pohodička. Co tady je? Něco v sušičce? Super.
Já mám těch stříkaček fakt hodně, ale žádnou jsem nepoužil, protože ty souboje jsou buď brutálně jednoduchý, anebo vám tady věci dají rovnou instakill, takže žádná zasraná stříkačka vám stejně nepomůže. Elektřina je tvůj přítel, pokud máš pojistku, můžeš ji použít aktivaci rozvaděče, spustíš přívod, no to už jsme, to už je ta samá rada, co tady byla. Akorát teda asi zrovna idiot neprošel skrz, no. Ty kokot, ty vole, on naběhne přímo do elektřiny. On na mě poslal ten Jigsaw, ty největší idioty, že jo? Stolní lampa, ty vole, to je teprve zbraň. Já myslím, že si nechám asi tu ruku. A konečně ventil. This is the guy they told us about. What? Shut up. You hear someone? To je v pohodě, zmátím oba dva tady tou rukou. Je pro facku, vole, a to ani není moje vlastní. Lord Getomedík za 6. měsíc, omega 3 mastné kyseliny, lul, kapa. Okej. Okay. Děkuju. Durek Seeku, díky za 14 měsíců, děkuju moc za 14, děkuju, hej, děkuju. Tak. Ta fa, okej, okay, ruka není tak silná. No, dobře je. Co dělá, ale to mě neslyší. Hej, pane! Pane! To jsou slabkové, ty vole. Dobře, kam to musíme s tím kolem? To bylo někde... Já vůbec nevím, kdy bylo to kolo, kurva. Metvolka. The fuck? Oh! Jak ho vypnul! Agri, doporučím chodit úplně bez zbraně. Systém souboje je úplně na half of an osou. Lepší pěsti a zdravíme z předvánoční chlastačky s mojím bráškou, jinak GL. Jo, to je hňup. Se tady nechávají zroustit úplně. Co to kurva? Jo, aha, to byla ta jeho. Dobrý, je v klidu. Mně hlava nebouchla, takže jsme v pohodě, no. Tak, kam patřil ten ventil, ale? Okej, okay, pojistka. Já nevím, kam patřil tyhle ten ventil. Já jsem tady teďko trošku ztracený. Možná víc než jenom trošku. Páčení zámku. Moje oblíbené. Dobrý, mám berlu. Berle bude super. Ty vole, já fakt nevím, kde byl ten, kam jsem měl dát ten ventil, ty vole, já jsem se úplně ztratil. Man helps, díky za 66 korun 60 lířů. Doporučím chodit úplně bez zbraně, systém souboje na hovno. Jo, já si říkám, že já si jako pamatuju, že ještě do piči, do piči. Já si pamatuju, že ještě ve skorečku, když to recenzovali, tak tam právě měli. To je sračka. Co? To je mrďka!
Ty vole, zavřít ty dveře a pak je ještě zabarikádovat, kámo, to je na půl hodiny. OK, kde to jsme? Já teď nevím vůbec, kde je ten checkpoint, jo. Jestli už máme jako to kolo, nebo... A jako měli bysme ho mít. Se jdu podívat. Wheel is nearby. No, tak toho máme v tom případě. Takže teďko zpátky a za nízo. Mělo by to být v boiler místnosti. Yeah. Někde to najdem už. Jak těžký může být najít místnost, do které je tam potřeba hodit ty vole to kolo. Ty vole, nebylo to někde právě už tady, protože... Že tady teďko potřebuju ty vole tu pojistku. No a ono se to možná mění trošku. Počká, počká. Dobrý. Oh oh. Dělej! Dobrý. Sestřelený ocas. Tak. Dveře jsou nejlepší kámoš na to, aby jsme tam podrželi tyhle ty kretény. Baseballka bude rozhodně lepší. Tohle... Já nepotřebuju léčení, takže tam ani nemusíme. Zpátky do boileru. Yeah. OK, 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 už asi vím. Ne, ne, ne. Tady to taky nebylo, za vypáčením. Do piči. OK, máme minutku. A já nemám vody, já nemám... O, oh, to snad ne. Spojovací konektor máme, dobrý. Ještě ho tady polutím, máme čas. Pojď si, pojď, dej tam ten posraný. O, oh, kurva. To je to samý jako bylo předtím, ne? Ne! Easy! On se to asi deaktivovalo ty bomby, protože tam už nic netíkalo. Dobrý, tak, tady nikdo nechcípne. Kontrolní bod, to mám rád. Kotelna, tak. Kam patří? Počka, kotelna vpravo, jo. Bacha na špagátek, kdyby náhodou tu někdo chtěl zakopnout. Piče, ty vole. Skurven, to není teda ale jako zipák. Jo, lajlec to bylo. Tada. My si udělali malou zajíždku. Tak na 80 minut. Actions that allow you to pass may also allow others to escape their cages. The fuck? Se vypíne. Tyhle ty televize, když se vypínaj, to zní úplně stejně, jak kdyby se rozbíjeli ty vole dveře. Super, tady je hnedka další pára, tyhle, to jsme se pomoc nehnuli. Tak. Pane Michal Ides, díky za novýho saba. Vítej tady a děkuji za podporu večerních streamů. Vítej zpátky u SO. Stačí se protáhnout. Dobrý. A kurva, wow. Tady někdo šel na dvojku.
Pojedeš na aerodrom? Jep, jsou tam Nine Inch Nails, takže je to celkem no-brainer. Dobře, ať se jenom vrátit zpátky. Co to kurva? Hej, hej, hej! Ty pičo, ten mi dal poškození jak dobytek. Ty vole, na který klávesi bylo to léčení? Jo, pěkný. Ty vole, já už ale nepotřebuji do kotelny. Teda vlastně, no furt jo, no. Ty vole, jako teda, jak ta hra je udělaná dost divně. Jako nečekal jsem od toho žádný zázrak, není to průser vyloženě. Jako nechrápu toho tady. Ale je to udělaný docela divně, o tom žádná. Stone Sour, jo, Stone Sour bude taky no. To by mohlo být dost dobrý. Jako úplně ideální by bylo, kdyby byl nejdřív to, Stone Sour. A po nich by byly Nine Inch Nails, tyve, v jednom večeru, to by byla bomba. To by mi sedlo přesně do karet, protože to jsou jediné dvě věci, které fakt chci vidět tam. Počkat. Hold up! Tady to neodevřem. Takže si ještě jedeme semhle, jo? Te koko, tohle z toho zraní, vole? Dobrý, to je průchod až na konec. Další baseballová pálka. Nebudu to do píči odevíra. Je ta hra podle filmu? Jo, to přesně, tohle je přesně ta scéna v 5. kapitole ve 22. minutě. Do prdele. Tu musím dobře načasovat. Dělej! Tohle ho instakill, ne? On strká ty vole ruku do kyseliny, ale tohle mu dá instakill? To co je za slabka vole skurvenýho? Tak pojď. Dobré. Man's not hot. Man is not... Kámo, to je vole, to je pan kasička. Haha, co tu dělá? Já ho nezmlátím. Už jsem si myslel. Ty vole. Ale jako docela dobře vidí, jo?
Tak. Super. Pastičky ne, díky. Tady tu nemám potřebujem, ale... Ježiši, vole. Tady jeden kábel, tady druhý kábel. Já teď nevím, jestli jdu správně, ale... Tady jsme určitě nebyli. Těch nástražných drátů tady je. Ale jako ta miniatura toho drátu a takhle mi to trochu připomíná ty miniatury v Bioshocku na crafting. Moment, co já jsem mu to vzal? Jsem mu vzal ventil zase, že jo? A ten ventil tady někde musí přijít, jo, semhle. Co to kurva je? What is this unholy fuckery? Čerej, kdo se těšil na další pucl? Počká, počká, to musí být spojený všechno. Ty vole, to se tak debilně dělá na té myši. Počkat, počkat, nejdřív tady les ten okruh. To je k posrání. Takhle třeba, ne. Musí to, ale... Tady jde o to, že ty, co jsou úplně na kraji, tak ty musí oba dva se tam trefit, že jo? Takže takhle jedině. Asi teda. No a teďko je nějak spojit. Ne, to je pičovina. Moment. Ty dva, ty s těma červenýma se musí spojit, že jo? To znamená, že musíte začít od toho kruhu, od toho největšího kruhu. Tak aby se napojili na oba dva, že jo. Čili takhle by to šlo ještě. Takhle se to napojí na oba dva. Počkej, tyhle to otáčení je idiotsky udělaný. Takhle jsou tam taky oba dva. No jo, jenže takhle se tadyhle to nepůjde. Ale. I když vlastně... Co to zkusit takhle? To je... To je blbost, ty vole, počkej. Jak se to může, ty vole? Já nespojím to, co je jako v tom jednom kruhu, protože já můžu otáčet jenom kruh, že jo? Já můžu otáčet jenom kruh. Čili to, co jsou vole, ty, který jsou v tom kruhu, s těma už nijak nehnu. Já třeba, aby se to rovnou napojilo. Takže tyhle, tohle nefunguje. Tohle, co funguje, protože se napojí ta spodní i tady ta vrchní. Jenže, podívejte, jako teďko ta vpravo, ta červená, ona jede, ona prostě zůstane v tom kruhu a tam není možnost to nějak napojit, že jo. Jako... Tadyhle co vlastně to, že jo, tady není možnost to potom už nějak napojit. Chápem se, čere. Protože... Musí to vždycky, musíte ta, vždycky ty trubky
musí jít do toho dalšího kruhu, protože když směrujou do toho jednoho kruhu, tak to tam potom nemám šanci napojit. Začni od prostředka, to je píčovina, protože to pak nebudeš vědět. Ty potřebuješ, ne, ty musíš začít tím největším. No i když vlastně... Já bych začal tím největším, protože... Protože ty potřebuješ ty červený dvě spojit, chápeš? Takže potřebuješ vědět rovnou tam napojit ty velký. Jako dělat to od vnitřku je volovina, protože pak nebudeš vědět, kam to jako chceš ty vole to. Ten velký kruh to bude chtít na tu druhou možnost, což je tahle. Takhle se to vrací, to je na hovno. Tohle to by šlo. No. Kurva, ne. Kamo, na to ovládání na tý myši je rakec. Takhle to ale nepůjde. Tady se tyhle dvě, co já tady teď mám, tak jsou... Čo, tady není, tady je jenom tahle kombinace, tady je na hovno. A ještě musím zkusit nějaký jinčí kombo tady, ty vole. Tohle je na hovno, tohle taky. Tohle to jde sice nahoru, ale... Tady není jako moc možností, vole. Takhle si to zablokuju. Ne. Nočka, tyhle ty dvě se trefěj. No a teďko tadyhle ten střed ještě. Tohle by ještě šlo. Ale já teď nenapojím tyhle ty dvě, ty. Počkej. Musí se propojit jenom ty dva červený, že jo? Takže tady mi nesedí to, ale jako takhle to je blbě, protože mi nesedí ten vnitřek. Nijak. Musí se propojit jenom ty dvě červený, nebo potřebuju i ty, co jsou na kraji? Jako ty zbylý dvě, který jsou bez toho červenýho. Ne, vlastně tři tady jsou dokonce. Ne, to musí být jenom ty červený, jo. No v tom případě to musí jít tady jinak. Jenže tady nesedí žádná jiná dvojice. Tohle to je jediný, co sedí, ale to tam pak nefunguje ten vnitřek. Tohle to ještě sedí, ale to je tam v tom kruhu, už to je debilně za to. Ne, to musí být jinak tady. Tohle je na píču. Tohle je taky na píču. Tohle nefunguje. Tohle to taky nefunguje, i když počká. Tak už jsme měli, to je zase to samý, že jo. No jasný, to je furt dokola. No. V tom případě, co tohle? Easy!
A líbí se mi samozřejmě, že plepčet úplně se na to jenom podívá, jo, 5 sekund a chlapče, jako okamžitě vidím, kde by se to dalo spojit, protože jsem kurva genius. Co to kurva? Ani nevěděl, jak to udělal, já vím přesně, jak jsem to udělal. Počkat, cože? Čas zdrhnout? Tady je slepý. Kudy má, my jsme to jenom šli. Že to tady znova ty vole ta past? Jo, tady tudy má jsme utíkali. Ne. Wow, to bylo close. Kurva! Počkal jsem zpátky tady, do prdele, kde se tady šlo? Jo, to je ta pičovina s tou párou tady. Podívejme se, kam jsem se to dostal. Pane Facebook, je terorista, díky za 50, ukáž. Top of the mountain, takže ty jsi dostal do žebříčku. Ty jsi dostal do žebříčku Getting Over It, a jenom aby si tam napsal, že jsem slabý kokot. To cením. Jako to je aspoň docela dobrý promo, když už nic jinačího. Díky pane Facebooku, terorista. BM Rakus, díky za novýho saba. Twitch Prime, vítej tady, děkuju moc za podporu večerních streamů. Doufám, že si užíváš dnešní so, díky. Martinko, díky za 4. zdar, pane mistří, že si nechávám mošku bavat zrovna od hovada jako si ty. Děkuji. Vítej zpátky. Tak, to jsme zpátky u kyselinky. Vybouchlo to a všechno. Tak, konečně máme klíček. Nice. Trubku, já mám páčidlo si nechám. Stříkačku si vezmu. Aha, já mám celou dobu ty věc zapáleno. Respektive teda mám celou dobu v ruce ten zapalovač, akorát je tady prostě taková tma, že to ani nepoznáte. Ne, to nechci páčit, tam bude jenom loot. Proč tu kyselinu prostě nevylil? To není součástí pravidel, ty vole. Ty neumíš hrát podle pravidel Jigsawových. By tě pravděpodobně střelil broku. Aj! To jsou střepy. Dobrý, já si pak dám injekci a budu v pohodě. Střepy nezastaví takovýho frajera jako já. Co to kurva?
Tak to byl kill. Ale počká, já teď chcípnu ty vole kvůli střepům. Takový perfektně normálně tady daný. Tak. To bylo těsný, jsem málem chcípnul. Dobrý, máme foťák. What? To je kvůli světlu jenom? To je jak v tom prvním díle? No to je pičovina. To díky, ale to si radši nechám ty vole zapalováč, protože s tímhle s tím nechci si tady jako vypálit zornicu, díky mnohokrát. Pověšený palice. Nevím, proč si nevezme boty od jednoho z těch feťáků, který tady klepne. Protože je to fakt kokot. Vole, měl to udělat jak McClane, měl aspoň ty boty zkusit. Říct, že ty vole 9 milionů teroristů a já musím zabít to, který má nohu menší než moje sestřenice. Ale ne, on radši... brasátka. On radši bude běhat ty vole celou dobu boss, idiot. A nebo třeba oni taky nemají no, ty boty, že jo? Přepravníky. Hezký. Můžeme přepravit. Kurva, to potřebuju to. Tohle bych potřeboval odsunout. My jsme ještě nebyli. Ne, ale jsme šli. Spalovna. Yeah. Počkat, co je tady napsáno? Push! And pull your way forward. Proraz si svou cestu vpřed. Tady to nebude. OK, dobře, třeba mi prorazit. Ty vole. A počkat. Tenhle ten jde. A všechny ty ostatní. Jo, protože na ně nebylo místo. Ten první jde trojkou. A pak už všechny ty ostatní, páč už na to místo je. Kurňa, neg, proč to neřeknet? Haló? Nějaká dramatická hudba, co se děje? Kromě toho, že zase ty vole křupu, zase tady šlapu po brambůrkách. Fuck. Dopi! Čupka! Nastražuj to tam, vole. I když možná mohl bych, aspoň to sejme někoho jinačího než mě. On to tam nastraží, tak rychle, že se tím sám zabije. Kámo, co si děláš v prdel, ne? To jak rychle to tam stihl dát?
Dělej, bráško, čekám tady na tebe. Pojď mi, dělej. Ty pičo. A. Dělej. Kokot debilní. Počká, násadu nechci, vole, vem si tu pálku. Zápalná láhev, to nechci, ty vole, s tím se zabiju. Pičo, super. Moment, teď mě nemlaď, teď se healuju. A tak se ščůra? Ty vole, to, jako ten detektiv. Než se napřáhne. To já normálně snad fakt půjdu na pěstí, protože ten kokot. Ten s tou pálkou fakt teda jako... Nezachází tak, jak bych chtěl. Šetři dráty, bude ještě potřeba. Tyba já sbírám kurva takových drátů. Použil jsem past jednou. Jenže stejně jich mám málo, ty, oni se nějak odečítají, nebo co? Počká, ten netíká? Jo. Hej. Ou. Ou. Ty vole, ten souboj je fakt jakože top kek. Seru na to, nechávám si pěsti. Jsem takový ally stejně, takže to sejmu úplně dobře. Ty, já si tam zabrousím do chatu a první co čtu je. To je pravda, protože proto je jich v Evropě jak opice v zoo. A... To se není komentářová sekce pod novinkama, by the way. Kurva, já potřebuji klíč celou dobu. Kde by tady mohl být nějaký klíček? Teď to je zajištěný z té druhé strany. Buď má klíček někdo, kdo chcípnu, což tady bejvá. Ah, super. Bouja. Tak. Ty piješ matonku, mám zavolat řezníka. Ano, ano. No jo, je to kivadlo. Moc do chatu nezabrušuj, abys nemusel vybrušovat. Ty vole, hlavně nesmíš zabrušovat do chatu, když děláš nějaký logický pucl, protože... Na to se nemůžeš ani podívat, aby ses jako třeba rozhodl, jak to budeš dělat. Protože, kámo, v chatu už dávno věděj přesnou kombinaci a konstelaci hvězd. Budeš mít zbraň v téhle hře, co? Michale, máš permaban, protože si napsal mít Y, sorry, ale jako hold, prostě máme tady nějaký pravidla a držíme tady vysokou úroveň tadyhle z toho chatu, takže bohužel, no. Tak. Tohle bude sranda. Nee.
Oh-oh. Dobrý, v pohodě. Nemusíš se bát, bráško. Za chvíli jsem doma. Já myslím, že chcípne Čere. Čere, jaký má šance na to, že přežije? Jste tady blbě. Wow. Hele, uklidníme se, jo. Dobrý, savenutý. Tak, buď v klidu, jo, buď v klidu. Neboj, však na tom pracuju. Teď se nám to jaksi netočí. Do piči. Kurva, kdyby mě to nevyrošovalo, furt. Tak, geniální. What? Tady bude muset být nějaká větší, co, Čere? Protože jinak to tam nedosáhne. To se nedosáhne ani takhle, kurva. To bude chtít tu největší. Yes! Kurva! Nemůžu se soustředit. Easy! Mě zachráň... Tady ještě čtvrtej, kámo, ten Jigsaw je fakt sadistický kokot. Tím, že mě nutí přemýšlet tu těle z těch videoher. Kam potřebujeme? Nahoru? Jo. No. Tohle nejpadá dobře. A ne, v pohodě, to ještě savenu. A nebo taky ne. No nic, brácho, asi chcípneš. Nějak mi to tady s těma velkýma kolama nevychází. Jole, ale... Tady mi to nevychází s ničím. Hlavně, že jsem si teďko fakt pomohl. Ne, tady musí být tohle to kolečko. Ale počkat, co ho dát? Ne, to je blbost. Drž píču, vole, já se snažím, lidope. Moment. On tady umře. Já nevím, jako, jak to tady napojit. Tady u tadyhle z té části to je trošičku dilema. Tady let nesedne žádný tyhle stěle z těch kol. Moment. Vím, jak to udělám. Proč tohle to, proč tohle nesedne? Počkat, já vím co. Už jsem měl v hlavě vypracovaný přesný plán toho, jak to udělám. Do prdele. Tři ze čtyř, ty vole, jsem dal. Pohodě, teďko si přesně pamatuju. 24? Jak 24, ty vole? Když jsem dal 3, vole. Dal jsem tu vepředu. A pak ty dvě ze strany a tu vzadu jsem jedinou nedal. Co to kurva melete, Čere? Ty mě tady zase vojebáváte o moje achievementy. Počkat, to se točí tady nejde. Kurva.
Až se nepamatuju, jak jsem to dělal. OK. To je první. Aha, ono to nešlo z té druhé strany, jak to potom, no. Počkej, jak to bylo tady? Takhle nějak, jo. Matika mi nejde, já tady zachraňuju hlavně černochy, nemám kurva čas tady ty vole počítat, kolik z toho jsem udělal. Víš? Tady jde o život, vole, ne o to, kdo má větší péro. Stejně všichni víme, že já. OK, tak. Tady musí být nějaký jednoduchý řešení. Jenom na to přijít. OK. Co takhle? Geniální! Teďka to určitě vyjde. Wow! To je lepší, než jsem čekal. Nevím, s těma velkýma se to dělá debilně, jenže sem nesedne nic jinýho, kurva. Čekat. Už jsem na to přišel. Ne, to je to samá píčovina. Kurva, co? Yes! Toto je určitě správný postup, či ne? Ho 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 ho! OK, tohle už dáme. Ty vole, kdyby se to furt nevracelo, ta kamera nahoru, to je tak otravný do píči. Tady to nepoje spojit tak jednoduše. To budu muset vzít tudy maniak. What? Co je? Budeme muset jít vrchem asi, ty vole, protože jinak nevím. Prdele, tohle to tady do ledu, ale stejně nesedne. Snažím, bráško. Musíš vydržet. A budou vyzahnutý zuby nahoru. Co skoro mám. Čili můžu dostat nějaký easy clap. Just reacting to the shock. Just calm down. You fuck! You fucker! You're the reason he picked me! You! Me? You killed a man. You a murderer. He was homeless.
He didn't have a family. He meant nothing to anyone. What about the innocent man you put in prison? What about his family? But it didn't have to come to that. I told you just walk away. But no, I had to get your arrest. You put me in a corner, Tap. I just did what I had to do. What you had to do? Destroy two people to protect your way of life? At least I have something to protect. You know what, Tap? We're all here because of you. So save me the preaching, all right? I'm not dying so you can catch the boogeyman. You deserve each other. Kamo, já ho tam měl nechat zabít. Já ho měl nechat chcípnout. Já ho zachráním a on mě ještě vyhejtí. Tak je to normální? Tak. Martin Kodík ze čtvrtý měsíc. Zdar pane, mi ctí, že se... Jo, to už jsem četl, každopádně děkuju. Média Benjamin, dík ze čtvrtý. Vánoční výplata na 4 měsíce, ještě 5 a boje to na SV. Ne, dělám si prdel. Blbý vtipy, já neznám. Ne asi. Já taky neznám blbý vtipy, čere. To jako... To prostě... Ne. Nikdy jsem nedělal na tomhle streamu nic haha. Jako třeba... Jaký je rozdíl mezi Agrelem a Freescootem? Žádnej! Oba dva nemají střední. AC dík za 14. Tak takhle vypadá věrnost. Říkám, existuje jenom mezi mužem a mužem. To je pravda. To je pravda. Jako prostě odlišný pohlaví nejsou přizpůsobený k tomu, aby spolu dlouhodobě byli. Zatímco volej prostě kámoši. Jo, to je ono. Seth Getsk, díky moc za novýho Saba. Vítej tady, děkuju moc. A Jonis, díky za čtvrtý měsíc. Děkuji moc za prodloužení. Do baru přijde chlap. Nasměruje si to k barmanovi. A povídá. Barmane. Blind, zvol si cestu. Jdeme tu, Dima. OK. A vybouchnu jenom, když to nich narvu, takže pohoda. Do píči. Tyjo, baterka, to by mohlo být. To asi vypadá líp než zapalovač. To bylo překvapivě easy, čere. Vole, tohle by docela, jaká bych se vsadil, že tohle by jakž tak šlo vylíz, kdyby se opravdu snažil. Kdyby prostě přisunul tamhle tu skříň, semhle, tak to vyleze. To není zas takovej problém, i když teď už má ten obojek, což je na píču, to jo. Ale stejně. Kurva, tohle se nevyplatí, tohle se fakt nevyplatí lootovat. Kvůli tímhle vymrdanej minihrám. Tak. Co dělá ten obojek? Ten obojek, když se vzdálí od té zóny, kde má hrát ty hry Jigsawovi, tak začne hrát DJ novou album vážně nahlas. Tak, tady byly nějaký dveře, na který jsem vůbec potřeboval klíč, ty vole? Si nepamatuju, že by tady nějaký byly.
Jo, vlastně asi hnedka ty, co jsou tu, že? Kurva. Ne, to bylo dole vlastně, po těch schodech, že jo? Sempa je elektřina, že jo? Cože to? Mám jít pomalu nebo rychle? Ty pičo, těch čísel tady, wow. OK, kombinace je... 3, 4, 2. Tady je strašně moc těch kombinací. Moment. Tady odsud určitě uvidíme tu správnou. Záleží to všechno na úhlu pohledu. Drž píču. 6, 3, 4. To je určitě výherní kombo. Dobře, OK. A co třeba... Ale nevidím. Tady jsou ty pucle na zemi, ve kterých asi jako máte stát, aby se vám to nějak pospojovalo. Šest, pět, sedm. Tři, jedna, osm. Kam tady je těch čísel strašně moc do hajzdu. Nemám tušení, kde bych měl stát. Šest, šest, šest? Jo, to zní dobře. Kurva, ty je to ovládání jenom na té myši, to je rakec. Nope. Co kdyby, Černe, co kdyby prostě vylezl tady na tenhle ten kus betonu a stál? Jako... ten moment se mu nic nestane, vole. Tři, čtyři, dva. Zkusí jistý, či ne? Tři, čtyři, dva je výherní kombinace. Kde do píči mám stát, abych to viděl? Tady jsou tyhle ty prostě pucle, ze kterých byste čekali, že to nějak uvidíte, ale těch čísel je tady tolik, ty vole.
To musí být místo, ze kterého vy uvidíte, je fakt poskládaný. Všechny tři čísla, nebo nevím, jako teda, co tady jako do prdele po mně ještě můžou chtít. Má to být 4-3-5. 4-3... Ale jo, jo, ty, tady, jo? Tady když stojíte, tak 4-3-5 a krásně jsou složený všechny tři. Takže to musí být 4-3-5, protože ty jsou všechny tři složený z jednoho úhlu pohledu. To jsem si nevšiml předtím. Kurva. Ježiš, já ještě potřebuju to odemknout. Ty takový kokot ten Jigsaw, ty takový kokot. Tak. Tentokrát to je inačí. Ne, to třebuju mít. Počkat, co? Jo. Dobrý. Moment, moment, já jsem odemíkal tady, abych šel semhle. Jo, to už je uzavřený, takže bude jako nějaký jinčí to. Tady bude jinčí cesta, jo. Možná tam nahoře se to odevře u těch... Asi. Jako já možná jsem skládačkovej vrah a zabijím lidi a dávám je do pastí, ze kterých je skoro nemožný utíct. Ale ten černoch mě neposlouchal, ten za to může. Do piči. Pěstí OP. Co to kurva? Tak, dává si pozor na střepy, nebo je to taky takový kokot jak Melichar. Jako vzhledem k tomu, že ty střepy ti sice seberou životy, ale jako fakt jich neseberou zase tolik. Tak je mi to celkem uprdele. Moment. Pust to ještě jednou. Našel si svýho boha, Bůh je mrtvej. Třeslo zvrtáky. To zní jako dobrá hra, tu bych si zahrál. Ale místo toho tady budu ty vole převádět proud. Ne. Pane F, snad dík za 10. měsíc, děkuji. To fuck. Aha, ono je otevřeno. Jenom mi to nejdřív muselo zavřít tady. CS Tomincov, díky za 6.
A to už jsem čedl, dobrý. Aují, to jsou zrovna střepy. Au. Obnov energii k odevření brány. Ty vole, tady ty okna by tady by to šlo úplně na pohodu prolíst, kurva. Tady už se ani nesnaží, tady jsou ty okna normálně, ty ve, že by šli bez problému prolíst. Nelez furt do těch střepů, ty kokot. Furt čekám na ten vtip. Na jaký vtip, či ne? Jo, tenhle ten. No, ten se nikdy neříkáš dokonce. Do hajzla jsem kokot, já vlezu přímo na místo, kde je poison. Dobrý, ani jsem to nemusel. Ani jsem ty vole nemusel. Aha ne, tady furt je ten plyn, kurva, to jsem zakřík. Běž, běž, běž. Dobrý. No počka, ale... No, co je to tady? A moje oblíbená minihra. Do piči, já jsem idiot. Nebezpečně schopnej? Ty jsi mě dal do téhle z té hry, ty kreténe, tak chceš, abych vyhrál nebo ne? To je jako jak nestranej soudce on je, on vytvoří past, vole. A pak ještě mi říká, že začínám být moc dobrý a že to vypadá, že neumřu, tak jebe ti Jigsawe. Tak do prdele, jako kde je potom ty vole ten smysl té pasti, ty zaujatej pičko? Jigsaw nechce, abych překonal jeho skóre. No, jeho nejlepší čas, no. Čere, dáme dneska getting over it? Ne? To jsem přesně chtěl slyšet, dík, cením. Jsem rád, že dokážete prostě rozpoznat dobrou hru od špatný. Láhev na vodu, no jo, ale je to nejlepší léčení. A ah, on vylezl do tady semhle, pěkný. Cítím se skvěle. Cítím se na hovno. Co tady slabkuješ, ty kundo? Pojď sem, kurva. Zmrde zasranej. Já myslím, že kdo vysloví název té hry, tak dostane ban. Jako getting over it? No to je ono. Včera bylo dost lidí nasraný, že jsem tady banoval lidi. Přitom jsem zabanoval jenom dva.
a řekl jsem, že zabanuju tak 50. Tohle ta hraď, ale dneska čere, dneska jsem úplně v pohodě, dneska bych si jenom jako v pohodě se tady natáhnul, dal si tam to get in over it, v klidu to vlastně vylezl až nahoru. Co tady bylo? Tady je ta bomba. Cítím si živej, ano. Oheň mi nic nedělá, by the way. Ty vole, já jsem kurva mlátička. Jak dlouho už jedeme, co? 3 hoďky? Tak to bude brzo get in over it, no. Wow, těsný. Speedrun. Jdeme tady, tam je Cheddar Ward, takzvaná. Samý sklo tady. Skříň se zbraní, ne díky. Pěsti jsou stejně best. Vásky na rozřezaný nohy. McClane. Další obvazy. Oh-oh. Takhle se to dá taky vyřešit s tou vzdáleností. Počká, tvůj bývalý kolega drží ten klíč. Dolej frajeru, kurva drát, takový pohřebiště. Co se tady ty dobíráš slabšího? Ne asi. Co to kurva? Hej, hej, hej. Kdo to háže? Nevidím žebřík, takže tě nechám. Co to tady je? Pod schodama vždycky bývá nějaký loot ve videohrách. Ne. Dobře, tohle zvládnu, čere. Nemůže to být zas tak těžký, ne? Kurva. A ne, počka. To je furt na píču. Do kundy. Tak, a teď tady budou dobrý věci. Sekera, ty píčo, tak to je paráda. Ty paní Tomahawk, tyjo. Tomahawk je super. To ví Connor se Assassin's Creed 3 hlavně. Dobré no, tak jsme se proběhli. Tam musí být nějaký způsob, jak k němu vylíst. Hele, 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 frajere. S těma pastičkama, choď do hajzlu. Že bychom šli tady? Ne, my potřebujeme klíč, jo? Tak, to je excelentní. Do piči! To musí být správný hrob, jo?
Okay, musí to být hrob toho partnera. Jak se otočil, ty vole? Ty vole, mlaď to s baseballkou, ne to, který je na zemi, ty chcípáku. To je ono, co-op. Hraju to na obě strany. Tak. Mary Stewartová. Jak se jmenoval ten, který... Wow, wow. Musí najít ten správný hrob. Jacob. Potřebujeme najít černý jméno, čili. Teda chci říct jméno Černocha. Ne. Jeremy Meyer, ten to byl. Jeremy zní jako to jméno, který hledám. Okej, okay, Jeremy to nebyl. Jamal to byl? Jamal mi nezní úplně jako jméno, který hledám. Boom není jméno, který bych potřeboval. Barack Obama, ok. Michael Jackson. Podívám se, jestli tady někde není. Pičové, Iron Fist, fakt jo. Kasanče Ratlidi. Bude tam napsaný detektiv Singh? Co? Tak trapně napsaný. Jacob jo, co? Kámo, já dávám jedničku, abych to defuznul. Ty fighty jsou tak dramatický, že nikdy nevíš, kdo vyhraje. Jo no, čere, pořádný Dark Souls drama. Kurva drát, ty vole. Jako, ale ten soubojový systém není zase tak rozdílný od těch předchozích soubojových systémů v Assassin's Creed. Ještě kdyby se jako třeba sedí to automaticky řetězilo do komba, tak to je úplně stejný jako Assassin's Creed. Moment, detektiv byl tady. Jo, detektiv. Dobrý. Kurva! Haha, ty jsi teda funy, co? Jako... Já nevidím moc rozdíl mezi tímhle a Assassin's Creed. Čupko! Já myslel, že dobrý ho nepálí, no to jo, ale černý ho jo. Chci říct to. To je Jigsaw, ten nehraje podle standardních pravidel. Tak. Jdeme pro detektiva. Dobrý. Pojď. Já se na tu hru vyseru! To se tady se defují bomby, to je snad nějakýčko. Boha jeho, dé. Proč já si tohle dělám, vole? Proč já hraju tyhle skurvený hry, kámo? Já bych se měl radši vyležet, dát si klídek, nohy do teplíčka, horký čaj. Tak. Toto je ten rančere. Můžeš to kurva odevřít, ty koňomrt? No. Tak, jsme v další části.
Za teraz, jo. Proč bych s ním chtěl pohnout zrovna takhle? Abych si sebral obvaz, no jasně. Kurva, najdi ukryt před bombami. Máme 2 minutky. Seek. Počkat, co tady je napsáno? Seek Sanctuary. Ok, třem kód a pak se budeme moct schovat. Pohodička, to najdu hnedka. Kód. Kde pak by mohl být? Pojistku máme. Ježiši! Co já tady? Proč jsem lezl? Aha. Tohle sem dáme. Tohle zmáčknem. Máme otevřeno. Jdeme zmlátit ty vole pana kasičku. Kurva, proč já beru tu baseballku, když jsou stejně pěsti nejlepší? Jsem fakt takový kokot. Mi dává jenom takový jako líný údery. Neustále pod dohledem. 8, 3, 8. Kolik máme? 44 sekund. Jigsaw je jako, pane Jigsaw, já myslím, že jsem o dost rychlejší. I'm fast as fuck, boy. Haleluja. Neeee. Prostě jsem nechtěl lootovat. A tak zase na druhou stranu. Počkat, co? Počkat, co? Teď jsme v bezpečí, čere, je to v pohodě. Tak. Tady je to z druhé strany, tady lec, jo. Potřebujeme klíček teďko. Co to vidím? Pronaž tu sračku, dělej. Oh yeah, baby. Další klíček v záchodě s jehlama. Já jsem rád, že tyhle, ale ta hra se vůbec neopakuje. Schody, bomba. Bububu, že? Tady. Nemáme světlo. Ukončil si jeho život, kdo zachránil tvůj? No ale čere, už se mi upřímně nechce moc jít dál. Takže já bych to tady asi zapíchnul a šel bych na Getting Over It. Ale jdu si nejdřív opláchnout ksicht. Asi si vezmu paralen. A budu za pár minutek zpátky maximálně, ok? Ještě se vychčuju a všechno. Takže hej. Počkejte tady. A můžete klidně mi hodit nějaký songy do toho. Do jukeboxu, páč. Budu potřebovat nějaký podkres. Ale čere. Jenom pořádnej rakec, ok? Getting Over It. Žádný obyčejný songy, potřebuju songy, jenom takový, který prohloubí moje utrpení. Žádný normální věci. Skončili jsme u té části, jak jsme vám házeli ty cihly, ty molotovy.
Jo, a tady je zrovna další skládačková stopa. Skončil si jeho život, kdo zachrání tvůj? No, já nevím, asi já sám s pomocí je z těch trubek, pane Jigsaw, co jinýho bych asi dělal, ty kokot? Larry Bull, díky za druhý měsíc. Po dvou Prime mám tento sub u tebe, ostatní dostávají prachy. Kurva. Každopádně díky za druhý, vítej zpátky, děkuju moc. Tak, OK, co tady máme? Co to je? Cár papíru, prvně si zájel jeho otce, zajmeš jako další jeho matku, kdo to je? Já nevidím tu fotku. Já nevím, kdo to je. To si nepamatuju z filmu. Si pamatuju akorát toho kluka ve druhém díle, který byl celou dobu v tom trezoru. Spoilery. Čili koukejte na ten nákres. To je ta past, která se vám chytne za ty háčky za hrudník a pak se vám to takhle vyrve. Ale nevím, jestli tahle stata i teď přímo bude. Možná jo, možná to jsou jenom nákresy. Tady je klasická medvědí... Ne, to není klasická medvědí past, tohle to je maska. Ve. Co to kurva je? Ve? Co je to tady za lore? Kde jsou ty pasti? Franklin? Franklin z GTAčka? To fakt, co to kurva bylo, vole? On to narve, ty vole, do těch prken. A jako, co mám dělat? Utíkat před ním, když se ty vole, když se přes ně nedostane? Ty vole, ten v té prasečí masce to fakt nemá moc pošetřený tady. Mě nedokáže dostat. A, moment, stoupnout si semhle, abych viděl celý text. Look at the true destroyer of lives. Podívej se na pravý ničitele životu. Na mě. Hezký. Dobrý pokus, pane. Tady už je někdo přefiknutej. Já jsem toho černocha zachránil, jak to tam takhle se kejvalo a mělo mu to rozsekat to vnitřnosti. Tak toho jsem sejmul. Vypadá to tady jako, že to je docela velký. Ty vole, už zase kurva. Tyhle z ty obrazovky. Jak pak mám ty vole, jak si mám pamatovat ty místnosti. Rozvodná skříň, ok, budem potřeba najít zase ten čudlík na to. Já mám vlastně baterku celou dobu, proč ji nemám zdvihnutou? Wow. Ne, asi možná půjdu radši do těch dveří. Jirka z Gaming, díky za 100 bitů. Dáš někdy Metal Gear Solid 5. A to je skvělá hra, ale je kurva dlouhá. Nevím, jak záživná by byla pro stream. Typuju, že málo. No jasný. Budeme muset nejdřív najít něco, co tam nacpem. Proč včera nebyl horor? Včera byl horor. Stej jenom nebyl. Co se stane, když na to šlápnu? Počka, tady jsou andělé. Musíme šlapat jenom na ty, který mají anděla na sobě, že jo? Protože jinak mě to zabije. Nebo ne? OK, anděl funguje. Ale do mě stejně nemůžu. Kurva, tak počkat. Tam, jo, tam je přímo anděl vevnitř. No jo, ale já nemám klíč, kurva. Nebo teda tady se to bude odevírat na tlačítko, ale to není napojený ještě. To potřebuji nejdřív napojit. Nazdar, Roši. OK. Výstřížek z novin. Já potřebuju tuhle tu skříň. Ale já nemám ten čudlík do toho. Tu pojistku spí. A. Nice.
Nic. Soukolí, to není pro mě. Teda je to pro mě, jasně, ale není to, co teďko hledám. Kurva, no tak. To se nesnáším. Do prdele, jsem to pojebal. To je z ty zatracený minihry. To je tak, když prostě nemáte dostatečně záživný gameplay, tak to nacpete minihrama. Dokumenty. Oh, to je ono, něco obvází. Hej, konektor, mám ho. To tam můžeme i nacpat. Tady je baseballka, ale ono je stejně lepší bez zbraní, protože tyhle je tady pan Tap. Je skurvená mašina, tyhle, to je jak Tony z Hotline Miami, ten tady prostě těma pěstma vyřeší všechno. To iZines, ty jsi tady nějak rozjel. iZines. iZines. Řekni mi, že neposíláš všechny ty... Proč posíláš tolik do piči? OK, čere, myslím, že jsme v prdeli. Tohle se mi teda nelíbí. Ne, to je pičovina, to si to tady zavřu. Ojojojojoj. Ojojojojoj. Ty vole, no. Tak tady teda jako jsem zvědavý, jak tohle to půjde. Já to takhle ale nenapojím. Čere, aj to tady, ty vole. Tohle z toho je o dost horší, než byl ten první. Super, no. OK, hele. Tady to musí jít takhle. Tohle z toho je v pohodě. Tadyhle z toho by ještě taky šlo takhle otočit. A to možná nebude tak hrozný. Počkat, počkat. To možná vůbec nebude tak hrozný. No jo, jenže... Ty vole! Hned to první máš špatně? Však si to měl jenom začátek, musíš otočit? Počkat, co mám od... Teď jsem se úplně ztratil, vole, o čem tady mluvíte. Moment. Jde to od... Odsuď to jde, tohle je ta hlavní, OK? Takže tadyhle je napojený v pohodě, tohle to taky. Nebo to jen nějaký partner butter a něco stylového ex. Počkat, tohle to otočíme. Tohle to tak. O, nice, a teď jenom tohle. Máme všechno, kromě týhle tý jediný. Já přemýšlím, jak by šla otočit. Takhle. Jo, dobrý. V pohodě, čere, když mi dáte trošičku času, tak tam jsme, easy, žádný stresík, vole. Tak, jdeme najít ten klíč, vole. Tadyhle je, vole, tady je enemák, takže to bude určitě u něj. What up? Ty vole, on má hřib, ha, ty sračka. Rozkopni mu hlavu. A nebo taky ne. Nice, pálka z hřeby, OK, to zní docela dobře. Pálka s hřebíkama by rozhodně mohla fungovat. Tak, ukáž. Klíč od kaple. Jo! Pohodička! Nepotřebuji chodit do žádný jinačí. Jsme asi v půlce hry, takže tak. Jinak když by vás zajímalo, kolik hry ještě asi zbývá, tak je úplně jednoduchý postup. Stačí se podívat na záznamy, kolik hodin jsme odehráli a pak jít na stránku How Long to Beat a tam máte, kolik průměrně hráčům trvá dohrát určitý hry. Můžete si to úplně bez problému vypočítat sami. Jakž takž. A nebo se můžete zeptat za 70 korun českých.
Co to? To je bomba. To je bomba. Co to kurva má v té vole, v té krychli? Co to má do píči? On v tom má ruku? Jo, on v tom má zaseknutou ruku, aha. Ukáž. Pokud zemřu, tak to vybouchne. Aha. To byl instakill? Ne, v pohodě, jsme v klidu, čere. On si myslel, že mě to vážně zabije, ty vole, já nejsem žádnej slabko. On tu prostě, počkej, ne, já chci pěsti. Pěsti jsou nejlepší. To jsem trošku dojebal, ale tak víte co, mám dost léčivých věcí. Takže jsem to vlastně, jako hlavně jsem to přežil. Asi moc masturboval, jo. Čere, jestli budete honit, speciálně u tady z toho streamu, Jigsaw vás pravděpodobně odchytne. Dám vám ruku do takovýhle krychle, která má otvor ze žiletek, takže... Hej jo. Prostě jednoduše nehřešte. Pojistka jde semhle. Do prdele, já jsem ho mohl tady uvařit. To je super. Tak, a kdo má... On bude mít ten loot určitě, že jo? On bude mít to, co potřebuji na otevření těch dveří. No jasný. Ještě furt zbývá levá. Ne, asi čere. Improvizujte. No, to je furt jednoduchý, to se mi líbí. Teda, no. Možná jednoduchý není úplně to slovo pro mě, že jo, čere. Ne, furt jednoduchý. Ty vole. Náboj do brokovnice. On dělá performance art, si rozstřelí hlavu, aby to krásně šlo na tu stěnu. Levou je to jak od cizího. A ne. To může říct jenom někdo, kdo nikdy neměl hoňku od cizího. To je takovej mýtus skurvenej. Spíš je to jak od neohrabanýho. Tak, moment, co tady máme? Abych to náhodou nepřeskočil. Aizin zhodil 50. Aizin, ty jste tady zase zaspamoval. A Perturbatorem, jak to potom, jo, jak to beru. Tak to je v tom případě pořádku. U toho si, tady máme, dneska bude Synthwave. Getting over it. Rakes jík ze 14. měsíc. To nám to utíká, kamaráde kamarádskej. Už to pěkně dlouho, co tě odebírám. Dáš mi 10% cashback za každou další platbu. Jo, pokud použiješ můj kód AGR na g2a.com. Dělám si prdel, nemám partnerství s g2a. Nabízeli mi dobrý love, velice dobrý, ale hold prostě šedej trh, no. Nelíbí se mi to, díky. Tak, díky pane Aizin za všechny ty věci. Už to tady hážu, už to hážu, vteřinku čere. Kde máš kazmou čepici? Nemám, no. Jako sorry, ale byla vyprodaná dřív, než jsem se rozhoupal. Aizin, díky za 50, je to jenom nějaký perturbator, něco stylovýho. Beru, děkuju moc. Zmrzlý hovno, díky za 7, zdravím pane, počítám mechaniku a najednou si vzpomenu, že musím dát resub, tak jsem ho sem mrzkl. Je dobrý, že si vzpomínáš na důležitý věci v životě. Cením, děkuju moc. Hello there. Zase někdo tady chcípnul. Kamo, kolik lidí tady umřelo, ty vole. V této hře snad zabil Jigsaw úplně nejvíc lidí ze všech filmů. Jako rozhodně. Biblička, čere. Když se budeme modlit k Ježíši, našemu spasiteli, tak tohle to projdeme v pořádku následující past. Tohle je křesťanský kanál, ok? Křesťanský. Moment, co po mně chce? By mi taky mohl by mi otevřít? No vida. Ona to fakt je katedrála, ty vole. To mě poser. Jigsaw tady zabral fakt jako gigantický místečko.
Co to kurva je? O ne. Tak jednou nějakou pecičku pro mistra. O ne. Your life crumbled and you neglected your son. I now offer you a gift, a chance to break through the numbness and taste the life you buried with your husband. Will you forgive Detective Tapp, or is your hatred too great? Doufám, že jo, má dobrý kozy. You're in what might be called an Iron Maiden. Iron Maiden! Příští rok v Praze. Pěkný no, Iron Maiden, která nemá hřebíky, ale rovnou celý kotouče. Magnetický rébus, ježiši. To je novinka. A... What? Já vůbec nevím, co jsem udělal, ale jsem rád. Takže vy jakoby vyhejbete... Momentíček, já musím přijít na to, jak ta les to funguje, abych potom to mohl vyřešit. Ale my budeme muset trefit všechny ty červené místa, že jo? Ukáž, co ještě. Hezký, no. Ale já můžu hejbat jenom jednou? Oh-oh. Co se stalo? To se mělo stát? Asi jo. Já potřebuji trefit to místo, které je označené. Chápu to správně? Nesmíš přes X-ka. Jo, jasný. Nesmíš přes X-ka a musím na to, kde je ta spirála. Jo, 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 ok. Takže hele. Plán je takovej, že pojedeme tady tudyma dolů. Doleva a nahoru. A jekla poslední. Ukáž. Ne, to nevyjde. To taky ne. To je blbost. Kurva. Teď jsem trošku zmatený, jak tohle udělám. Drž píču, vole, já se tady snažím, kundo. Ty vole, kam to posunu, aby to sjelo přesně, aby to projelo skrz tuhle stůl. To je blbost. Ty vole. Čere. Šumí mikrofon, to šumí v té hře, teďko ty vole, tady je hodně mechanický. Dolů, doleva, nahoru. Počkej. Čtrám dolů úplně. Tohle stojí brzo zabije. Šumí mikrofon. Čere, šumí takhle mikrofon. Řekněte mi to, šumí mikrofon nebo ne? Třebuji to vědět, ok? Šumí teďko mikrofon? Nebo si to mám jít pustit ze záznamu, aby bylo jasný? Ne, jo, ne. Kašle. Já si to jdu radši pustit, protože vole, vy jste skurvený trolové. Ne, jo, ne. Já si to jdu. Je to úplně normální, vy slabkové. To je v té hře do píči, tam hučej ty pily, tam to furt šumí. Čere. Posloucháte vůbec, co je v té hře, kurva, tam se točí cirkulárky. Takže jako, co asi ty vole se bude dít? Už si to fixnul? Já jsem doslova na nic nesáhnul. Jediný, co jsem udělal, bylo, že jsem dal tu hru, že jsem ji prostě dal na nulu hlasitost. Tak to je jasný, to není fix, to je prostě jenom, že není slyšet teďko ta hra, ty vole. Chápeš? Čere, poslouchejte.
cirkulárky. Ja. Tak. OK, teďko, kdybych... O, já už vím, jak to udělám. O, ne. A teďko doleva jsme tam. Už zase šumí. Čere... Čere, jestli mě budete srát, vole. I wish you hadn't saved me from that thing. I wish I were dead too. Anything would be better than this. I can't feel you think anything I didn't try? Anymore. You think it doesn't eat at me every day? I can't change what happened. If I could have taken his place, I would have. I wish I was the one in the ground, not him. Šumí to během hry? OK, dobře, tak dejte mi momentík, já si to půjdu poslechnout. Jednou a naposled. Když začneš hrát a mluvíš, tak to šumí, OK. Teďko jsme ve hře, takže dámy a pánové, tohleto je test audia, jsme ve hře, já tady mluvím a zajímalo by mě, jestli to bude šumět, nebo jestli to bude znít úplně stejně jako kurva po každý. Tak ukaž. Úplně stejně jako kurva po každý. Tak ukaž. Je to úplně stejný jako kurva po každý čere. Ještě jednou, vole, mě budete bejtit. Vy jste takový retardi, ty vole. A tohle je, vole, vy jste takový kreténi, že když tam hučej cirkulárky, tak si myslíte, seriózně si myslíte, že to je mikrofon. A ty samý kokoti mi pak napíšou. A heleme se, kdo pak tady nemůže vyřešit rébusek? Je, tak to asi bude maturitkou. Kámo. Vy nerozeznáte šumění mikrofonu od cirkulárky ve hře a budete mě tady píčovat. Kundy, čere dole, vy jste fakt kurva, vy jste ty vole fakt perfektní Twitch chat. Zasraný bejteři retardovaní. Tak, každopádně. Wolfoxy, díky za 50, jednu pecičku pro... Ty, přidával jsem to nebo ne? Ne, blbost, to jsem nemohl přidávat, ukáž. To jsem nemohl přidávat, protože to jsme ještě teďko dělali tadyhle ten easy rebus. Je to hlasitými zvuky, které jsou ve hře, takže jakmile začneš mluvit během například těch cirkulárek, tak je slyšet, jak se mikrofon snaží zachytit i zvuk těch cirkulárek. Jo takhle. To je možný, že mám tu hru moc na hlas u sebe. To je možný. Já ten mikrofon... Protože já mám hru přes repráky. Normálně lidi nosejí na nahrávání sluchátka, ale já nemám rád sluchátka, že jo. Každopádně, já to mám přes repráky a ten mikrofon mám nastavený jako směrovej, že jde jenom ke mně a nezabírá to, co je za ním. Proto není slyšet klávesnice většinou, není slyšet myš, aspoň teda ne nějak extra silně a neměla by slyšet ani ta hra. Je možný, že jsem nahluchlej a tu hru mám vyhulenou a slyším špatně. Takže... Já tu hru můžu klidně stlumit, není problém, aby to nebral ten mikrofon. Ale podle mě by to nemělo být tak citlivý, aby se to smísilo tak silně, že to bude hřvát z toho mikráku. Ale hej no. V pohodě, hej. Klidně to stlumím, není problém. Wolfoxy, děkuju moc. Calamity Jane, díky moc za čtvrtý. Ty NPC se tváří hůř než v pátku 13. Nejde to úplně mončo, no. Kempre, díky za třetí a je to Dom, novej sub, děkuju moc. Děkuju moc za novýho saba, vítej tady a děkuju za podporu. Takže si večerních streamů a hororového šílenství. Murtágo, díky za pátý měsíc. Blackwellku, díky za desátý veselý Vánoce Vojtěchu. Doufám, že si letos nezlobil. XD tam není, ale... Twisted Sister, to je skvělý vánoční song. Cokoliv od Twisted Sister je určitě skvělý vánoční song. Tak. Kaž. A... Tak. Hezky potichu. Hezky potichu. A jo, mám to docela nahlas, ne, že ne? Dobrý, takhle bych řekl, že to je v pohodě. Rybka scéna? Tam nebyla žádná kap scéna, ne? Jsem jí zachránil a teďko prsatice jde se mnou.
A samozřejmě, i když jsem jí zachránil prdel, tak mě zase hejtí, že se mi dají všichni kvůli mě, vole. Hele, píčo. Mohla si skončit v té Iron Maiden. Hezky. Můj sub nebyl přečten, cítím se prázdný. Kurva, no jo, kváš. Kvaneb Kviseláček, dík za 15, Star Wars mě těžce zklamalo. A kurva, děr v příběhu jako po kulometu. Aspoň popcorn byl dobrý. Mně se to líbilo, že to šlo odvážným směrem. A jako, jakože věci, které jsem očekával, jak tam nebyly. Nevím no, ještě na to budu muset jít po druhý. I'm sorry, David. You deserve this. He said if I made it this far, I could choose to the leave. The fuck? I'm leaving. And I am... I'm not sorry. Goodbye. The fuck? Čere? Takže ona mě prostě jako opustí, jo? Doufám, že chcípne, vole. Doufám, že chcípne. Čere, mimochodem, hele. Abyste mě nesrali, tak poslední test audia, ok? Poslední test audia. Ale jako, možná to bude trošku ostrý na vás. Už jsem slyšet, čere? Tak, kde jsme to byli? A jo, jasný, u té hry. Schémata plynových nástrah. Já vám tady nastavím, já vám tady hodím takovou plynovou nástrahu, ne? Další baseballka tady, ty vole. Nice. Jo, vlastně on to přitahuje k sobě, ten kokot. Ty vole, jak může přitáhnout k sobě tu bednu stejnou silou a rychlostí, jako ji odtahuje od sebe. Nejlepší hry bývají nebezpečný? To bych neřekl. Zase ti to šumí? Skoro jako kdyby to byly ty televize v té hře. Tak, to už dlouho tady nebyly žádný pasti, ty vole, žádný špagát na zemi, který bych přešel a odstřelil mi hlavu. The fuck, co je to tady za hudbu? Někdo po mně jde? Do píči. Zavři ty pleby do konce roku, sluchátka z Teska a pak si myslí, že něco šumí v mongosu. Do pí... Nebudu zavírat pleb do konce roku. Co jako myslíte, čere, že tady budu zavírat plebs, když pošlete nějaký donej? Hele, jako jo, tenhle stream má nějakou úroveň a plebs rozhodně nezavřu ani na půl hodiny. Možná za 5 kilo. Jsem rád, že tady teď hraje ta hudba, takže kurva neslyším tu pásku, která mě stejně nezajímá. Ty vole, kde to jsem? Půjdeme nahoru nebo půjdeme tady tudyma? Furt co? No a včera jsme odehráli asi 3 hodiny, takže překvapivě furt co, no. Ono většinou ty hry bejvají del... Co to kurva, jsem se málem lekl. Jo jo, pěstí OP. Nic. Ty vole, já nechci páčit zámky, tam není nikdy nic důležitýho. Jakmile tohle zjistíte, tak se začnete posouvat docela rychle.
Prej, jediný, co tady šumí, je tohle. Oh, ne, čede. Ne. Čede, jediný, co tady šumí, je prej tohle. Ty šumí, když padá dešť, padá mi do vlasů, chce mi je splést, neví, že lásku... Okej, okay, takže už myslím, že už jako, už víme, co tady šumí, čere. Myslím, že už jsme to konečně rozseknuli. Děkuji. Je celou dobu, je to Zuzana Norrisová, vole. Já věděl, že tady někde bude. A... Tady to jde projít? Kurva, já nevím, jestli jsem tudy má už nešel. Ah, moment. One Punch Man. Pičole je ono. Detektive. Opravdový hrdina. Tak. Já vůbec nevím, kde jsem. O ne, tohle není dobrý signál. Rychle. Vlastně já stejně to, já nepotřebuji utíct, když ho rozflákám. Těsný. Napijeme se vody. Počkáme se, že mi to má doplnit život, jo, tak k čemu je tady ta možnost se napít, když to vůbec nic nedělá? Kam mám jít? Hezký, pálka z hřeby, ale... Co to kur... Ty vole, ten mi dal nožem. No, tak teď jsem dostal dobře. Oni, když vás jebnou tím nožem, tak ta první rána vám sebere strašně moc životu. A potom ty další už jsou v pohodě, takže je umlátíte, no. Skládačku v pracovní stůl. K použití pracovního stolu potřebuješ schéma. No, máme aspoň otevřeno. Takže my budeme něco vařit? Čere, budeme něco vařit. Něco nám tady cvaká, nějaký mikrofon. Čere, mě tiká mikrofon, pač jsem ho objednával z toho. Objednával jsem ho ze Sýrie. Co vám to nechtěl říct, ale měli slevu na Amazonu. Kurva, bomby vybuchnou za 2 minuty 20 sekund a my musíme najít... Zapni světla. My musíme najít místnost, která bude v pohodě. Ono už to běží? O kurva. Počka. Zavřít. Co to tady je? 201. Ale tady není kam to dát, ten kód. Ok, jdeme zkusit další místnosti, to nebude hnedka tady. One of the room contains the memes. Co to je? Tady nic, to je vypolstrovaný. 208. Jo, počkat. Takže 207 místnost, to by měla být. Jedna z těchto z těch dvou. Co tady je? 206, ta kamera je na piču. Takže tohle je 207, že jo? Ukáž? Jo, tohle je ona. Tak. OK, jak se tady zachráníme? Baterku už jednu mám, nevím, proč jsem sebral novou. Lží kazí, vzpomínáš na podstatu pomluvy, jaký je to pocit? Nevím, já bych hlavně docela rád si zachránil. Ne, to si děláš prdel. Tohle to už tady bylo. A tu se mi to nelíbilo. Proč mi to ta hra dělá, čede? To bylo easy. Pitlík z kousky hádanky, co?
A to je všechno? Neslyším, že by něco vybouchlo. Haló? The fuck? Dobrý, 43 sekund. Easy. Já ani nevím, jak to dělám, čili já jsem prostě tak dobrý. Najdi části skládanek v dubovém oddělení. Dubový. Aha. Proč já furt vybírám ty skříně? Jasně, občas tam je léčení, ale zas tak moc ho nepotřebuju. To pič. Tak. Opatrně. Nechceme slítnout. Aha, já budu muset slítnout. No nic. Něco tu šumí, nějaký transformátor. Wow. Co mu asi budou dělat? Dobrý, checkpoint, jdeme správně. Asi. Wow. Oh, cápek s pálkou. To je v pohodě, já mám... Do prdele. Úplná planeta opic, to mě poser. Já jsem nic nezničil, tak pojď. Tak tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Pane Grznáre. Ty vole, musím ho zavřít. Tak. Dobrý. Já jsem ho vůbec nemohl trefit. Co? Je příliš chytrý, čere. Použiju druhý dveře. 800 IQ. Moment, tady je elektřina, já ji měl zapnout, já jsem kreten. Počka, já ho ještě vybrejním, čere. Já ho vybrejním. Pohodička, čumte na to. 800 IQ za 3, 2, 1. Vole, mrtvolu. Má jenom hřebík, tak nic, no. Tak, kde jsme to byli? Ty vole, kolik tady toho je? Doufám, že se s tím nepohybuje. Ne, dobrý. Tak. Až ho budeš zachraňovat, tak ho nech jednou umřít, ať víš, co to s ním udělá. Vy sadistický parchanti. Mně přijde, jak kdybyste se dívali čere na to so, jenom abyste viděli, kdy já umřu. Nebo kdy ostatní postavy umřou. Co je s váma špatně? Nechci tu trubku. Tady tudy stejně nemůžem. Ty vole, tady je pistole. Já nevím, jestli chci pistoli. Já bych řekl, že asi ne. Jako pěsti jsou lepší, než pistole. A kam jsem jako tady měl jít, když jsem ho zabil? Protože... Tady není cesta. Bylo tam schéma? Jo, výbušný nástrahy. No, ale... Jako, já nepotřebuju výbušný nástrahy, to je zase na ty najenemáky, já potřebuji cestu dál. Hleda, že to musíš vyrobit, aby se spohnul. Takže já nevím, kam bych jinam šel, tady si to všude slepí. Tady jsme sem asi jako přišli pro to schéma. Vezmeme pistoli. OK, tak jo. Jak těžký tohle může být, čere? Wow. Pistole byla fakt dobře zajištěná. Jak se s tím míří? Ty vole, ten to drží jak kokot. Tak, uvidíme, no.
Dobře, hele, schéma máme. Ale co s ním, že jo? Tam byl ten stůl někde nahoře, u kterého by to možná šlo vycraftit, ale tudyma se tam asi nedostanu, protože on neumí vylíst takhle vysoko. Takže nějaká jináčí cesta. Tohle je zabarikádovaný jak svině. Tadyhle jsem ho pobejtil. Je tady něco, co jsem neviděl? Mimo tady toho žebříku? Aha, ono to tady jde projít. Co to kurva? Kdo to hází? Who did this? Tak ten dostal dobrý vypínák. Hej, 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 hej. Pojď si. Ty vole. Úplnej McCree, kámo. Ne, díky, páčení, ne. Ono to má, myslím, ono to má snad i auto-aim, bre, jak jsem zamířil, tak jsi mi to automaticky zamířilo na něj přímo. Nevím, jestli jde někde vypnout ten auto-aim v nastavení, ale to je asi jednou týhle hry. Stejně bych jinak umlátil, vole, pěstma. Čtvrtá oběť. Restalo není za 50 korun, zavři plebs do konce roku. Děkuju za 50, ale ne. Lobasi, děkuju moc za 14. měsíc. Čas běží rychleji než Vojtěch od maturity. Já jsem ani neutíkal tak rychle. Já jsem to jako tak nějak celkem v klidu byl. Jako prostě jsem zůstal doma jednoho dne. Pane Stupel, díky za 50. To dnešní video mi připomíná. Jaký dnešní video? Harry Potter nebo co? Only cartoons, yay! So remember, children, it's Wingardium Leviosa, swish and flick. Ah, Wingardium Leviosa. Stop it, Rod, stop! Oh, Wingardium Leviosa. Stop! Ronald Weasley, it's Leviosa. Ah, Leviosa. Stop! Starý jak svině, ty vole. Pane Henny Duran, díky za druhý měsíc. A Alvarko, díky za taktéž druhý. Už je konečně potřebný se od plebs oddělit. Sledovat věrně a naplno. Děkuji moc za druhý měsíc. Děkuji moc. Tak. Kde jsme to byli? Ty vole, kdyby to vody víral trošku rychleji z ty vrata. Počkat. Nemusím jít nejít. Jdeme tudyma? Já asi jo. What the fuck? Kámo, kdo ho tam zatáhnul tak rychle? Stejně ty vole, cokoliv co ho tam zatáhlo, jak to zbiju pěstma, takže se nebojím, pohoda. Je krvavá stopa, to je v pohodě, či ne? Jinak kdyby ta hra byla moc tmavá, tak můžu ji klidně zesvětlit, není problém. Možná bych toho i víc viděl. Ty vole, co to kurva? Ty vole, to musel být výstřik. To je na obou stěnách, co to do prdele? Vidíme píču? Tak se podíváme, či ne? Ne.
Můžem dát gamu trošku nahoru, no. Ukáž. No, je docela dobrý. Takhle už mi ho přijde v pohodě, furt to je, jako má to tu tmavou atmosféru, ale už je jí dokonce vidět. A je, pozor, pozor. Moment, já je nechám, ať se poperou mezi sebou. Aha, ok, no. Tak ne, no. Mám jenom dva náboje, hoši. Co to kurva? Tak tohle to nelezu. Díky, půl radši tudy má. No nic, takové, jak je často vylíst. Je to hororovka, tam nemáš nic vidět. No, jako nemáš jako správný horor, je takový ten plíživej, kde nevidíš toho zápora, nebo kde nevidíš tu potvoru, ale vetřelec první. Ale to neznamená, že to musí být tmavý jak čurák, jo. Pozor, pozor, pozor. Čere, čere. Zkus to méně vulgárně, mám tu matku. Dobrý den, paní Matiuova. Je mi líto, že váš syn tady musí být vystavený takovému pestrému slovníku, abych pravdu řekl. Hello, my name is Golem and I'm here to fuck your Radovan. Je mi to líto. Nicméně si myslím, že byste ho měla lépe kontrolovat. Doporučuju tak 2 měsíce za racha, OK? Normálně tomu kokotu malýmu řekněte, ať přestane sledovat tyhle hovna a jde radši pomáhat paní domácí. Tak. Teďko tentokrát, kdybych neslítnul z toho dřeva, tak bych byl moc šťastný. Castrol obecný hodil novýho Twitch Prime Saba, děkuju moc, pane. Vítej tady a děkuju za podporu večerních streamů. A Rage Golem hodil 2 Ečka. My name is Golem and I am here to fuck your Radovan. Radovan tady dneska není. Takže nikdo nebude showstat Radovana, ne bez mýho svolení. Kdy bude getting over it? Až ztratím všechnu naději. Najdi kombinaci pro vstup do místnosti s hádankou. Aha, to už je tady. Ty vole, kdyby mi usnadnil třeba jako ten vstup, ty vole. Do tý zasran, k tý hádance. Tak. Co to do píči? Ne, opáš se spadnout, byli netopejři nebo co? Tolik nových sabů tady. Včera víte, že celý prosinec jsou saby s 20% slevou. Ah, nice. Posouvačka. Kam my potřebujeme? Tady tudy ma musíme utíct, jo? Samozřejmě. To je moc těžký. Takhle. To byly holuby. To byly černý holuby. Dělej, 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 dělej. Medicard to hrál lepší je. To je skoro až subjektivní, že? Kámo, tohle byla nejtěžší hádanka, jakou jsem pravděpodobně viděl. A co to do píči? Ty slevy ubírají tobě peníze nebo Twitchi? Mně? To ani omylem. Počkat, rozsvítíme. Ježiši. Tady je zas těch čísel jak sraček. No, tak to je paráda. Dobrý no, super. T-
Já nemám tušení, tyhle, jak jako tady je. Když spustíme všechny světla. Oh fuck. OK. Proč ne? Čere, jako ty vole, co mi na to teď řeknete, vole? Přesně tak, easy. 206 IQ, přesně. To je jenom kvůli zbraní, na to seru. Tady tudy jdeme. To by mohl být fakt velký pád. Tak. Tady použijeme ten kód, který si rozhodně ještě pořád pamatuju. Kde se dá tahle hra koupit? No právě, že už se nedá koupit. Jedině krabicovku v bazaru, digitálně, to už nikdo neprodává. Je to kurva sem? Jsem připravený k bombě? Tyva, já to teď nemůžu rozbít. Ale můžu to rozstřelit. Jo, hoši, můžu k vám? Uděláme bombu, čede. Výbušná nástraha, super. Jak se s tím zachází? Na šestce to je. A jak se to jako pokládá? To se dá dát, to se dá... Jako klasicky to je mezi dveře, jako tam byl předtím ten špagát nebo něco. Do piči, kde byl ten kód? Já vůbec nevím, jestli to bylo na tomhle patře. Kde byly ty dveře, ke kterým jsme museli dát 206? To bylo hnedka někde na začátku, že jo? Já tady procházím celou tuhle obrovskou lokaci, ale ty dveře, do kterých patří ten kód 206, to bylo už někde... Co jsem to zase udělal? O ne, plyn, plyn! Plyn, kámo. A ještě dám špatný číslo. Musíš přes těch latí, přes ty latě, přes díry, jo. To je retard, ty vole. To je retard, a proč tam je tady to ještě další to? Cesta. Když musím jít stejně zpátky. No to je jedno. Dej tam lolko, sakra. Dneska nestreamuje Herdin, nebo co je? Co vás trápí, plebs? Tak, kde ono to bylo? Nahoře. Přejít díry. Který byly... přesně tady. Dobrý. A ještě druhá díra. Opovaž se slítnu. Ale i to bylo, no jo, fakt, že jo? Kód byl 8... 2... 4. A, miminka, super. Herdin už skončil s lolkem. Už je kurva. Co to bylo? A furt žiju, ty vole. Asi, možná. Počká, dej si pořádnou. Tak. On má na ruce bombu, nebo co? Ty vole. Bude dneska getting over it. A není to v nadpisu, takže nebude. Já měl... Já jsem nevěděl, jestli měl tu bombu nebo ne, protože jsem kokot. Tak, vrať se se skládankou k pasti. Jako kde byla ta posraná past, ty vole? To musí být ještě někde úplně vzadu. Tak.
Okej. Muselo to být někde dole už. Je to v nadpisu? Cože? To tam musel dát nějaký záškodník. Yes. Yes. Moment, tady bylo toto. Blá, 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 blá. Bacha na špagát hlavně, kurva. Ty vole, říkám bacha na špagát, ty vlezeš skoro až do něj bez toho, aby tam přišlo to tlačítko. Ne, tohle už ne. No, bylo easy. Samé dokumenty to tady. Ne, nechci berli, díky. Kdy byla ta past, ty vole? Tady jedu teďko seriózní backtracking. Uložila se mi vůbec, ty vole, ta gama, protože mě přijde... Proč se ta gama resetovala, čere? What? Já si říkám, proč je to zase zpátky tak tmavý? Co jsem to udělal? Já jsem si invertoval myš. Jsem kretén. Tohle to může jít do píči, tohle taky. Jo, ono se to musí asi potvrdit ještě entrem. Nějak se to neuloží. Nikdy jsem nikoho nezabil, ne asi Jigsaw, nikdy nikoho nezabil, čere. Léky by se mohly hodit pozdějiš, tak proč ne? Co to kurva? To je plyn? Bacha na špagáty, ty vole, on nejdřív dá plyn a potom hnedka vedle špagát, no není to kokot? Ventil. A ventil přijde... Někam, kde to zamezí tomu plynu, že? Ne! Ne, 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 ne! Tohle to už tady bylo. Prosím ne, prosím smiluj se nade mnou. Okej, okay, tohle by asi šlo. Well, co se stalo? Proč to pro... Co se stalo?